Dovolte, abych zahájil dnešní seminář na vracení majetku církvi. Úvodem první a jediná špatná zpráva, avizováno bylo vystoupení pana ministra zemědělství Bendla, který se ovšem omluvil, takže dneska se s ním neuvidíme. Předpokládám ovšem, že konsekvence dnešního vykopnutého míče, který zůstane pravděpodobně na straně ministerstva zemědělství, se někdo v budoucnu ujme. Tento seminář je organizován v rámci doprovodného programu Silva Regina 2012 a garantem jeho je Lesnická zemědělská fakulta, logo svítí uprostřed za panelisty, současně Česká technologická platforma lesního hospodářství a navazujících průmyslových odvětví, logo svítí na baneru vlevo z vašeho pohledu. Cílem tohoto semináře je zejména diskutovat na téma aplikace principu lesního hospodářství z pohledu různých vlastníků. S tím, že tím potenciálním novým vlastníkem by mohly být církve, kongregace a řády. Není smyslem semináře diskutovat na téma, jestli církevní restituce ano či ne. Politické otázky dneska nejsou zakázány, ale panelisti na ně nejsou připraveni, protože jsem směřoval a chtěl směřovat diskuzi v daném bodě právě pouze k lesnickému hospodaření. Beru to jako jednu z prvních příležitostí, kdy mají možnost vyměnit si církve na jedné straně a stávající vlastníci a hospodáři na druhé straně své zkušenosti, třeba i z toho důvodu, abychom nemuseli opakovat některé chyby z transformačního procesu startovaného v první polovině 90. let v České republice. Jinými slovy, mé obecné poslání je, že není kam spěchat a že církve mají dostatek času si rozhodnout, jakým způsobem na své majetku budou hospodařit. Budou mít možnost vybrat si z řady různých modelů a od toho byli potom vybíráni panelisté, aby zde zazněla nejširší plejáda možných přístupů. Za státní vlastníky zde měl prohovořit zástupce ministerstva zemědělství, respektive pan minister, jak vidíte, žádný zástupce ministerstva zemědělství bohužel dneska neprohoví. Za ostatní správce státního vlastnictví, to znamená vojenské lesy, národní parky, školní podniky, případně Lesy České republiky, jsme nepovažovali za bezpečně nutné, aby někdo vystupoval právě z toho, že to nejsou vlastníci, ale správci. Takže jsem striktně odlišoval správce a vlastníky. Koho před sebou vidíte, jsou představitelé nestátního vlastnictví. Jedním z nich jsou církve a náboženská společenství. Vítám pana inženýra Mštícha, ekonoma, nejvyššího ekonoma z pražského arcibiskupství, který tedy reprezentuje už stávajícího vlastníka, protože církve byť vlastní méně jako 5000 hektarů, zhruba 3500 hektarů, tak vlastníky jsou, ale se předpokládat, že poté, co úspěšně dopadne restituce, stanou se významným vlastníkem dalších 180 nebo 180 tisících hektarů. Dále vítám pana inženýra Kučeru ze Sdružení vlastníků obecních a soukromých lesů, který bude představovat zkušenosti právě za obecní a městské majetky. Třetího pořadí vítám pana inženýra Hromádku, který zastupuje šlechtické majetky, konkrétně zastupuje rod Kinských, hospodařících na Vysočině a řekne nám něco o svých zkušenostech z taktéž velké restituce, která proběhla v první polovině 90. let. Ostatní soukromé vlastníky, kteří vlastní celkem 500 až 600 tisíc hektarů, samozřejmě nikdo zastupovat nebude, protože drtivá většina tohoto vlastnictví je menší než 5 hektarů a nemělo by smysl jejich zkušenostmi zatěžovat hlavu církevní kmostářů. Vzhledem k tomu, že vlastnictví lesních majetků je velký závazek a odpovědnost vůči celému státu, tak bude tento seminář dále pokračovat hodnocením dopadů tohoto lesnického hospodaření, případně lesnické politiky do ekonomické, environmentální a sociální oblasti státu. Proto vítám jako dalšího v pořadí pana inženýra Šepka se Sdružení podnikatelů v lesním hospodářství, který představí zkušenosti ze službových společností, to znamená primárně lesnických akciových společností.
Vzhledem k tomu, že lesnický sektor je úzce navázán na zpracovatele, další pořadí vystoupí pan inženýr Pražan z společenstva dřevozpracujících podniků s svým názorem na to, do jaké míry mohou nebo nemohou malé a střední firmy těžit z modelu hospodaření a obchodování se dřevem, v tomto případě v podobě církví. Jako předposlední vystoupí pan Jindr Mařík, kterého taktéž vítám, z České technologické platformy lesního hospodářství a navazujících průmyslových odvětví. Vzhledem k tomu, že tato platforma vytváří svým způsobem deštník, pod kterým jsou schovány orgány státní správy, tři ministerstva, mám na mysli zemědělství, životního prostředí, průmysl, většina vlastníků či správců majetku, jsou tam Lesy České republiky, Vojenské lesy a statky a tak dál, vzdělávací a výzkumné organizace, tak bude mít možná dneska poněkud obtížnější situaci a vypítnu ho v průběhu semináře, aby možná promluvil i jménem ministerstva zemědělství, byť není zmocněn. Doufám, že si tím nikoho nepopudí. A jako poslední vystoupí pan doktor Flora z Mendelovy univerzity, a to s krátkým shrnutím právní stránky navracení majetku. Cíleně jsem toto vystoupení směřoval až na konec semináře, aby nedej bože diskuze nesměřovala k právním aspektům. Samozřejmě může, ale radši by, kdyby diskuze a vystupující se drželi tématu, to znamená hospodaření na lesním majetku. Jaká bude organizace semináře? Seminář bude bez přestávky. Je nás příliš mnoho v malém sálku, takže bychom se už sem zpátky pravděpodobně nevrátili. Seminář bude končit zhruba v 1 hodinu, podle samozřejmě vašeho zájmu, nejpozději však ve 14:15. Bude organizován tak, že v pořadí, kterém jsem představil jednotlivé řečníky a panelisty, budou tito vystupovat v délce 10, maximálně 15 minut. Po jejich vystoupení bude následovat krátká diskuze, ať už mezi jednotlivými panelisty navzájem nebo mezi vámi a jimi, s tím, že po uzavření tohoto bloku, předpokládám tak za hodinu a půl až 2 hodiny, bude následovat panelová diskuze na téma principy hospodaření na lesním majetku uplatňované jednotlivými vlastníky, kde by mohli kolegové rozšířit své názory a kde by vy jste se mohli samozřejmě do této diskuze zapojit. Myslím si, že by stálo ještě za zmínku jakési zasazení celého semináře do stávajícího stavu lesního hospodářství v České republice. Samozřejmě zákonným předpisem, který toto ovlivňuje, řídí a definuje, je zákon o lesích, který, jak sami dobře víte, je jedním z nejpřísnějších ve světě a současně raritně jako příkladu jeho porušování v některých ustanoveních je vetknuto i do trestního řádu, čímž jsme se stali světovým unikem. Což na druhou stranu je dobré, protože máme velmi dobré až výborné stavy lesních majetků, mám na mysli stav lesa v České republice, což je dokumentováno ku příkladu i vydáváním certifikátu, ať už PFC nebo FSC, na řadě lesních majetků. Takže tímto považuji seminář za zahájený. Prosím, pane Žerašníku, aby se chytil třeba. Nevím, jestli budete mluvit z místa, nebo... Dámy a pánové, já hodně děkuji za pozvání na toto setkání. Já jsem představen jako nejvyšší ekonom, což tak úplně odpovídá pravdě. Já jsem ekonom a vedu se správy majetku na Pražské Marci biskupství. A téma, které jsem dostal přiděleno, se nazývá církve jako noví vlastníci. Bylo správně také, které střende církve již dnes vlastní samozřejmě kostely a fary, ale vlastní některé menší pozemky, které jim nebyly odejmuty, a po 20 let se postupně znova napravovaly do své vole vlastníka a toho, kdo vykonává vlastnická práva.
tom titulku je použito slovo církve v rodném čísle. Z hlediska lesního hospodaření a případné restituce lesních pozemků má nejvyšší smysl hovořit o církvi římskokatolické, která dávno s historickými souvislostmi byla vlastnila rozsáhlejší lesní celky. Ostatní církve až na výjimky vlastníky lesů nebyly. Často se používá právě termín církev jako vlastník. Tady bych hned na začátku upřesnil tuto skutečnost tak, že církev není ten jeden jediný subjekt, který vlastní nemovitosti. Naopak církev se skládá z několika tisíc právnických osob, které jsou strukturovány, na sebe vzájemně vázány a i vlastnické vztahy jsou vlastnické vztahy těchto jednotlivých právnických osob. Je pochopitelné, že principy, které jsou používány při správě majetku, jsou stejné, nebo pracují tyto subjekty na stejných principech. Na druhou stranu ve svém rozhodování jsou často značně nezávislé a proto také je potřeba přistupovat této problematice s vědomím si této skutečnosti. To základní rozdělení má zhruba dvě základní koleje, nebo dvě základní oblasti. Za prvé je zde v České republice 8 diecézí, které jsou vždy zastoupeny příslušným biskupstvím. A v rámci diecéze je velké množství farností, kapitul a případně ještě jiných typů právnických osob. V rámci diecéze je ekonomické chování těchto podřízených právnických osob, jako jsou farnosti a tak dále, podřízeno dohledu a metodickému vedení biskupství. Tou druhou větví subjektů v rámci katolické církve jsou řády a kongregace, a to jak mužské, tak ženské. V případě, že by zákon byl přijmut v té podobě, jak je poslán v parlamentu, tak v tom případě by těmi hlavními restituenty lesní celků byly některá biskupství a některé řády. Ostatní subjekty měly, mám zase historickými souvislostmi, spíše malé doplňkové hospodaření v lesích, pár hektarů farností a podobně, a pro rozhodování se, jak nakládat s tímto typem majetku, nejsou významné. Z jednotlivých biskupství byly významnými vlastníky arcibiskupství pražské, arcibiskupství olomoucké a nově vzniklé biskupství ostravsko-opavské. Mezi řády to byly zejména ruské řády, které vlastnily rozsáhlejší lesní majetky. A zase dáno historickými souvislostmi jsou to zejména staré řády, které působí na území České republiky již mnoho set let. A to jsou zejména remonstráti, benediktíni, cisterciáci a další. Lesní hospodaření bylo vždy pro tyto církevní subjekty významným zdrojem a na druhou stranu, aspoň co jsem já se této tematice byl schopen dozvědět, naopak lesy byly spravovány církevními subjekty velice konzervativně a byly často dávány za vzor lesního hospodaření. Jak jsem zmínil, v současnosti se po stránce ekonomického konání a nakládání s majetkem chovají jednotlivé subjekty samostatně při kontrole od těch nařízeného subjektu. V případě, že by byly navráceny lesní majetky, lze předpokládat, je to takto i zatím rozhodnuto
Českou biskupskou konferencí, že by správa těchto majetků probíhala opět samostatně v těch částech, v těch subjektech, které budou mít větší množství svého majetku. Bylo rozhodnuto, že za tímto účelem budou vytvořeny správní orgány na těchto věcech biskupství, které jsem zmínil, a samozřejmě také těch řádů, které dostanou větší majetku. Pro ten případ drobných majetků, pozůvkách drobných majetků, co jsem mít tak málo, se předpokládá, že budou stanovány tak, jak jsou stanovány majetky soukromých osob. Zároveň se jedná o plochy 5 hektarů, 3 hektary a podobně. Když vytvořili jsme koncept, který by měl směřovat ke snaze postupně směňovat tyto drobné lesy tak, aby byly vytvořeny rozsáhlejší lesní celky. Je celkem zřejmé, že tento koncept je ale časově náročný, či není to rozhodně téma, které by se týkalo samotného procesu navracení majetku. Rozsah lesních majetků, které vlastnila katolická církev, je podle mého názoru velice dobře zmapován, a to jak jednotlivými druhými církevními vlastníky na straně jedné, tak i na straně druhé státem, který je zastupován Lesy České republiky. Údaje, které poskytly jednotlivé církevní subjekty, se velice dobře zhodují s údaji, které byly poskytnuty pro tento proces od Lesů České republiky. V případě lesní majetku se jedná zhruba o 150 000 hektarů lesů, které se dělí zhruba jedna dvěma mezi diecéze a mezi řády úzké řády katolické církve. Z hlediska lokace tak je celkem známo, že velkou část lesů, velká část lesů se nachází na severní Moravě, čili to je jedna velká oblast. Druhá oblast je, jsou lesy, které vlastně arcibiskupství pražské, a ty jsou lokovány do zhruba 5 lokalit. Je to část Brd, potom Lenky nad Vltavou, okolí Červené Řečice a Nového Hutnova, potom oblast Dolního Posázaví a poslední oblast je Blatno Obutova. Kdybych se zúžil na čistě na arcibiskupství pražské, tak toto rozdělení do těchto pěti celků do jisté míry koresponduje i s historicky aplikovanou správou arcibiskupských lesů. Byly v těchto lokalitách, jak se tomu říkalo, velkostatky, a tyto velkostatky spravovaly kromě lesů pochopitelně i další zejména zemědělskou půdu. V době, kdy byly naposledy obhospodařovány tyto lesní celky církevními subjekty, byl výkon lesní správy realizován až do vlastních výkonů v lesích. Měl jsem možnost se bavit o způsobech a o principech s člověkem, který pracoval na arcibiskupství pražském, na generálním ředitelství arcibiskupských lesů a statků od roku 28 do roku 48 a zemřel před 3 lety ve věku 103 let. Ten mě líčil i postup, jakým bylo řízení těchto statků prováděno. Pochopitelně komunikační možnosti nebyly srovnatelné se současnými a znamenalo to značnou autonomii těchto jednotlivých závodů. Na druhou stranu dostávali předepsán rozpočet, který obsahoval i jako částku, by měli v daném roce počítat, že bude stahována do centra
něco jako, jako v uvozovkách dividenda. Celá zpráva byla přímo řízena arcibiskupství a zaměstnanci byli zaměstnanci arcibiskupství pražského. Jsme si vědomi toho, že takto postupovat v současnosti by bylo zcela nereálné. Na druhou stranu daleko lepší komunikační možnosti a i vlastně kreativní zvětšení se vládem území republiky podle našeho názoru umožňuje zavádět zprávu takovýchto celků soustředí s tím, že pochopitelně budou vždy v daném místě lidé, kteří se budou vykonávat tuto zprávu v těchto dotyčných celcích. Tento model, jak jsem ho popsal na pražském arcibiskupství, nakonec byl jako model nosný přijmout i ostatními diecézemi a má to vlastně dnes ten dopad, že jednotlivé diecéze a řády se nechystají na sjednávání si nějakého globálním způsobu hospodařování lesa s jednaným subjektem, naopak směřují k tomu, aby vytvořili vlastní aparát. Já jsem zmínil to, že 20 let se církevní subjekty emancipují i po hospodářské stránce. Znamená to pro nás to, že vzhledem k tomu, že již máme vytvořené aparáty, které jsou schopny zajišťovat správu budov, správu zemědělských pozemků, máme vytvořen aparát přerozdělování v rámci jednotlivých diecézí. Znamená to pro nás rozšířit stávající model fungování v té ekonomické oblasti o odbornost vesnickou. Neznamená to tedy vybudovat úplně nově na zelené louce správní aparát, který by většinou teď nevím, jak jsem na tom s časem, pokud jsem využil... Směřujeme do finále. ...využil udělený čas. Podle našeho názoru je přijaté řešení, které bylo přijato vládou a zavedeno do parlamentu, řešení, které je řešení reálné, které přináší zlepšení právních jistot v tomto státě a asi bude diskutováno, zda přináší i další diverzifikaci vlastnických subjektů v oblasti lesnictví. Já jsem toho názoru, že ano, a že je to posun pozitivní. Děkuji za pozornost. Děkuji panu inženýru Štíchovi. Udělal jsem si dvě poznámky. První, že tedy vznikne řada nových právnických osob, které se budou na trhu lesnických a dalších obslužných činností v České republice objevovat. A za druhé, že alespoň katolická církev, pochopil jsem, že pan kolega hovoří za arcibiskupství, uvažuje o tom, že, pro své, že své lesnické práce bude realizovat ve vlastní režii. To byly dva z mého pohledu významné body. Chci se zeptat pánu kolegu, panelistů nebo přednášejících, jestli se chtějí zapojit do diskuze teď hned. Nevidím. Chci se zeptat do pléna, máte-li na pana inženýra Štíchu teď hned nějaký dotaz. Samozřejmě ta hlavní a velká diskuze by měla proběhnout potom následně, ale abychom na něco nezapomněli, považoval jsem za vhodné a správné dát vám prostor i ty jiný. Nevidím. Takže poprosím pana inženýra Kučeru, aby se ujal slova s tím, že... bez ničeho. Vážený pane děkane, vážení hosté, dámy a pánové, já bych nejdříve chtěl poděkovat za pozvání a za možnost vystoupit na tomto semináři. Jsem postaven před velice obtížný úkol, protože mám během 15 minut popsat proces
navracení historických majetků obcím a městům, proces, který trvá 20 let, proces, který není ještě dnes ukončen. Ano, nebyl ještě navrácen všechen majetek všem obcím a městům, vedou se dlouhé soudní spory, jsou před námi ještě novela příslušného zákona. Já když jsem v letě koncem června 1991 byl jmenován jako nový správce historického lesního majetku města Belžemova, byl jsem před těžkým úkolem. Neměl jsem žádné zkušenosti, tehdy vlastně navracení majetku bylo v plenkách, tak jediné, co jsem v té době udělal, bylo to, že jsem kontaktoval podobně postižené obce a města, tehdy to bylo město České Budějovice, Jihlava, Hradec Králové, Rokycany a další. A s těmi kolegy jsem se začal scházet a diskutovali jsme o tom, jak nejlépe podle toho zákona, který vyšel, o kterém za chvilku budu mluvit, ty majetky převzít, ale hlavně my jsme viděli, že ten zákon, který byl vydán na jaře v květnu roku 1991, je strašně nedokonalý. Že vrací městům a obcím jenom část toho majetku, nevrací obslužní provozy, komunikace a další věci. Takže jsme usoudili, že je bylo nutné založit určitou organizaci nebo sdružení, které by těm staronovým vlastníkům pomáhalo jednak v navracení těch majetků, ale hlavně začalo by tvořit legislativu, normy, které by rozšíření toho majetku rozšiřovaly na navracení toho majetku a narovnali by ten zákon, který majetky obcí navrací. Tehdy vzniklo teda sdružení vlastníků obecních a soukromých lesů. To, čím se zabývá, je tady uvedeno jenom pár slov o slovu. V současné době sdružení vlastníků obecních a soukromých lesů má dvě komory. Je to komora obecních lesů, kde jsou sdruženy obce a města a lesní družstva obcí. A je to komora soukromých lesů, kde jsou významné šlechtické majetky, privátní majetky. Celkem dnes naše sdružení má 560 členů, je to 1200 vlastníků a naši členové hospodaří asi na 368 tisíc hektar lesů. To je zhruba necelých 15% lesů v této republice. Máme samozřejmě i regionální uspořádání, protože jsme organizací celou republikou. Jinak podobné informace si najdete na našich stránkách. Ještě než začnu hovořit o tom příslušném zákonu, který navracel majetky obcím, možná, že stojí za zmínku tady uvést pár čísel. Já mám zkušenost, že veřejnost, laická veřejnost si dneska u nás myslí, že se lesy kácí, že lesů ubývá, že je to určitý problém. Ono opak je pravdou. Tady vidíte za poslední 3 století, jak se zvětšuje výměra lesů v České republice. Z původních 25% v 18. století na současných 33% v tomto století a podobný trend je v celé střední Evropě. A ještě jednu zajímavou tabulku. Tady vidíte za posledních 150 let, jak se změnila držba lesů. Vidíte, v období Rakouska-Uherska státní lesy téměř neexistovaly žádné. Převládalo soukromé vlastnictví, bylo to téměř 80% lesů v českých zemích. Bylo držení soukromých vlastníků. Církevních lesů bylo tehdy asi 8%. Byly tady historické majetky obcí, které vznikaly někdy ve středověku, jak bylo kolem 9%. Po skončení první světové války, protože byly nastaly pozemkové reformy, že to vlastnictví se přeskupovalo z těch rukou soukromých do státního, takže v těch 30. letech 12% lesů ve vlastnictví státu. Obecní vlastnictví se poněkud zvětšilo na 11%, církevních majetků 7%. A byly tam už družstevní majetky, ale to byly lesní družstva obcí. To znamená, obce kupovaly podílově lesy. Po roce 1945 opět dochází k zvětšení státního majetku. To byly konfiskace majetků za druhé světové války, židovské majetky a majetky, které nebyly loajální k německé říši. No a přišel vítězný únor a v roce 1950 majetku státu 70%, obecní se zvýšily téměř na 17%, družstevní, ale to už byly družstva potom jednotná zemědělská, že jo, a soukromé se snížilo na 10%,
a v roce 1990 téměř vše ve vlastnictví státu. Při jsme 96% státních plus 4% jednotných zemědělských družstev, takže soukromé vlastnictví prakticky vymizelo. No a potom současný stav, dnes 60% zhruba ve vlastnictví státu, 15,5% lesů obecních a 1% lesů ve vlastnictví lesních družstev. Takže tolik úvodem čísla. Tak bych se zabýval zákonem, který navrací historické lesní majetky obcí. Je to zákon číslo 172 z roku 1991. Tento zákon nabyl účinnosti 24. května 1991. Podle tohoto zákona přechází do vlastnictví obcí podle paragrafu 2 odstavec 1 pouze nezastavěné pozemky, a to i lesní pozemky, které obce vlastnily k rozhodnému datu, to bylo například 1249, stavby s pozemky tvořícími se stavbou jeden funkční celek, opět rozhodné datum, a dále už pouze pozemky zastavěné stavbami vlastnictví fyzických osob, to jsou převážně většině pozemky pod chatami rekreačními. Co do vlastnictví nepřechází? Do vlastnictví to rozhodné datum v tom květnu nepřecházely ještě lesní porosty, ty přecházely až o měsíc později po nabytí účinnosti zákona o půdě. Takže v té době jsme řešili spoustu problémů, že tehdejší lesní závody ještě na pozemcích vlastně už v vlastnictví obcí ještě těžili třeba mýtní těžbu a nebylo jak se bránit. Nepřechází vodní topy a jejich pozemky, dále nepřecházejí nemovitosti, které obce získávaly do vlastnictví po 31.12.49, to znamená, obce se například koupily nějaký majetek, nebo nějaké dědictví, pak ty pozemky přišly na stát. Takže to nepřecházelo. Nepřecházely majetky bývalých lesních družstev obcí, právnických osob, dále nepřecházely historické majetky obcí, majetku federace, to jsou majetky, na kterých hospodaří Vojenské lesy a statky. Nepřecházely historické majetky obcí na území národních parků a nepřecházely movité věci, které mají ke dní účinnosti zákona právo hospodaření tehdejší organizace lesního hospodářství. Takže tady jde tu škálu majetků, problémů, které obce vlastně nedostaly. Jak to předávání tehdy probíhalo, samozřejmě na základě písemné žádosti, obec musela doložit a prokázat vlastnictví nemovitosti k tomu rozhodnému datu 31.12.49. Základní vodítkem tenkrát byly výpisy z pozemkových knih, později katastru. A je důležité připomenout, že se majetek obcím vydával a vydává bez jakýchkoliv náhrad. To znamená bez náhrad za mrtvý živý inventář, za zničené nemovitosti. To je strašně zásadní věc. Toto berte jako můj osobní názor. Já jsem to tehdy chápal tak, že záměrem toho zákonodárce tenkrát vlastně bylo vrátit nefunkční celky lesní, rybářské a zemědělské výroby, protože bez těch komunikací, bez těch obslužných staveb, které tam byly, ty majetky byly velice těžko obhospodařovatelné. A tehdy tu dobu jsem prožil, pamatuju si, jaké byly ohromné tlaky ze strany tehdejších lesních závodů, aby obce na těch majetcích nehospodařili, ale je pronajali těm stávajícím závodům proti akciovým společnostem. Reakce obcí byla absolutně opačná. Obce chtěly ty majetky získat do svého vlastnictví zpět, sami obnovit hospodaření a hospodařit starým klasickým způsobem, tak jak hospodařili dřív. Tehdy vlastně vznikaly i určité sdružení těch menších obcí, hospodařili na tom majetku společně. A je to období toho roku 1991-92, kdy vlastně vznikl svou. Jak jsem již říkal, my jsme od počátku si uvědomovali, že ten zákon je nedokonalý a že je potřeba ho novelizovat. Ty první pokusy byly už v roce 1992-93 za tehdejšího ministra Luxe. My jsme vedli řadu jednání s ministerstvem zemědělství, dalšími ministerstvy financí a se snahou o vypracování nějaké novely a prosazení té novely tohoto zákona, aby se ten rozsah toho majetku vydávaného rozšířil
Byli jsme v té době naivní. Byli jsme naivní a zjistili jsme, že jednání s příslušnými ministerství nepovedou nikam, že je potřeba zvolit jinou cestu, že je potřeba oslovit poslance, později senátory a připravovat novelizaci zákonu touto cestou. Teď bych se zmínil, ty první pokusy už byly v 1992-1993 řešit lesní družstva obcí a majetek, na kterém hospodařila armáda. Když si vezmu ve stručnosti historii obnovy lesních družstev obcí, tak ten první krok byl ten, že se nám podařilo po dlouhých jednáních s ČUZákem a s dalšími institucemi přimět vládu, kdy vydala vládní usnesení číslo 168 v roce 1992, kdy započal, kdy byl započat vydávání majetku lesním družstvům. Tehdy do toho roku 2000 bylo vydáno něco přes 26 hektarů lesních družstev obcím, ale to vydávání ustalo, začaly soudní spory ze strany tehdejších státních lesů, nebyla vůle dál majetek vydávat a nám se to nic jiného než ten problém vyřešit novelou zákona, to se nám podařilo v roce 2002 a v tom roce bylo vydáno zbývající 6,5 tisíce hektarů lesů bývaly v lesní družstvu. Daleko složitější a delší je právě problém vydávání historických majetků Nové federace, které se majetky České republiky. Jsou ty majetky vojenské, na kterých dodnes za těch případů hospodaří vojenské lesy a statky. Ten proces trvá tak dlouho, protože jednání z ministerstva obrany bylo vždycky velice složité, byrokratické a nedařilo se prostě ten problém vyřešit. První krok se nám povedl v roce 1994, opět usnesení vlády, kdy ten proces započal, vydalo se tenkrát asi 2,5 tisíce hektarů lesů, ale asi po třech letech skončil. A my jsme museli zase řešit ten problém novelou zákona. Tehdy v tom roce 2005 to bylo poslanecká novela. Na doporučení těch poslanců tehdy jsme zvolili výčtovou novelu, ale rozhodně zjistili a ty poslanci taky, že ta cesta výčtovou metodou nikam nepovede. Tam novela neprošla ani poslaneckou sněmovnou, ještě v tom, že roce nastal pokus za podpory senátorů, takže se nám podařilo dát dohromady návrh novely zákona 172. Ten úspěšně prošel senátem, ale bohužel skončil poslanecké sněmovně. No, my jsme se nevzdávali a v loňském roce jsme započali další pokus. Na podzim jsme dali dohromady skupinu poslanců ze čtyř politických stran. Připravili jsme novelu toho zákona. Ta novela prošla úspěšně prvním čtením poslanecké sněmovny, dostala se do příslušného výboru. Tam na složitý jednání s ministerstvem vnitra a obrany se nám podařilo dát dohromady komplexní pozměňovací návrh, tak aby požadavky těch ministerstv byly uspokojeny. Novela prošla úspěšně výborem, prošla druhým čtením před 14 dní, bez problémů prošla třetím čtením. Takže teď je před námi proces v Senátu. Tato novela by řešila zhruba 2000 hektarů lesní půdy, nějaké zemědělské pozemky, některé stavby. Takže doufejme, že i tento problém zdárně dotáhne do konce. No a ještě další novela, která se nám podařila, která vyřešila ty zbytkové problémy. Podařilo se nám zase dát do toho skupinu poslanců a připravit vlastně nový zákon, který by novelizoval zákon 172. Ten prošel poslaneckou sněmovnu a senátu v roce 2000. A tento zákon vlastně vyřešil zbývající problémy. To znamená, tímto zákonem byly navráceny lesní majetky obcí v národních parcích. Největší část ta byla asi 6,5 tisíc hektarů v Národním parku Šumava, přes 1000 hektarů v Zrchonském národním parku a na ty majetek v Národním parku Podíjí. Tímto problémem byly vyřešeny i převod účelových komunikací a drobných staveb, sloužící k plnění funkcí lesa, takže dneska díky tomu právě můžeme třeba naše komunikace už financovat z prostředků Evropské unie. Byly vyřešeny i nemovitosti zaniklých obcí, to znamená obce, které zanikly, katastrofou byly přičleněny ke stávajícím obcím a ty stávající obce mohou žádat o ten majetek, lesní majetek těch obcí zaniklých. No a byly vyřešeny i části přídělů, které obce dostávaly po roce 45, ale je tam spousta soudních sporů, spousta obcí, které desítky obcí, které se soudí o majetku. Takže to bylo stručně
stručně popsán na navracení majetku. Já bych tady měl ještě na závěr takový kratičký dopis, který mi napsal, který dokládá, že děkuji za pozornost. Děkuji za přednesení příspěvku, který byl spíše tedy zaměřen na legislativní úskalí a vysvětloval, že přijetím zákona trhnitá cesta nekončí, ale v zásadě začíná. A v případě obecních lesů je to běh na dlouhou trať. Pevně věřím, že pan inženýr Kučera se zapojí do diskuze potom v té paralelové části, co se týká obhospodařování tady těchto majetků z lesnického hlediska. Jako třetího prosím o vystoupení manažera Památko. Dobrý den. Já tady ještě jednou představím, jmenuji se Ladislav Hromádko a na majetku rodiny Kinských Věžďárů nad Sázavou pracuji od února 1993, kdy byl tento majetek restituován a nejprve jsem tam pracoval jako nadlesní a nyní tam dělám vedoucího provozu. Tímto příspěvkem se chci podělit o vlastní zkušenost s událostmi, které teď čekají na jednotlivé církevní majetky. V 90. letech byly restituce provázeny podobnou averzí ze strany veřejnosti i médií, jako je dnes provázena snaha o navracení majetku církví. Jen pro zajímavost bych chtěl uvést, že původní žďárský majetek Kinský byl původně majetkem církevním, patřil cisterciánskému klášteru a ten klášter byl zrušen reformami Josefa II., čili potom už to byl dále majetek privátní. Po úspěšné restituci začala rodina Kinských navrácený majetek obhospodařovat ve vlastní režii a vlastními zaměstnanci. Staronový majitel převzal veškerý personál bývalých státních lesů, který na majetku pracoval. Nyní naše firma zaměstnává asi 120 lidí a v rámci regionu je velmi významným zaměstnavatelem. Z toho v lesním hospodářství pracuje zhruba 60 lidí, čili polovina. Během toho času se firma rozrostla, takže máme lesní hospodářství, zemědělství, rybářství a obchodní dům. Majitel firmy, jehož heslo vidíte na slajdu, kladl hlavní důraz na vybudování dobrého jména podniku. Nikdo si nesměl dovolit porušit zákon, dohodu, dané slovo nebo slušné chování. Doktor Kinský šel ve všem příkladem. Pan doktor Kinský. Během 20 let se firma vypracovala na jednu ze vzorových ve svém oboru, což mimo jiné dokládá zájem lesníků z celé republiky, včetně studentů lesnických škol, kteří k nám rádi jezdí na odborné exkurze. My jsme tady jedni z nejlepších v republice, ale v rámci Evropy snad jeden z nejlepších lesních majetků patří k církvi a je to majetek kláštera ve Šlédu v Rakousku. Opět bych chtěl zdůraznit dlouhodobost. Pan doktor Kinský mnohokrát říkal, tento majetek mě nepatří, jsem jen jeho správcem a musím ho dalším generacím předat v lepším stavu, než jsem ho převzal. Proto není rozumné orientovat se v hospodaření na okamžitý zisk, ale nalézt je třeba hledit z dlouhodobé perspektivy bez ohledu na vlastníka nebo správce. Rád bych teď řekl několik slov k lesnímu hospodaření. Snažíme se postupovat trvale udržitelným způsobem a naučit všechny pracovat co nejlépe. Opět podle zásad pana doktora Kinského, který vždycky říkal, že největší devizou firmy jsou kvalitní lidé. Z tohoto důvodu je kladen důraz na stabilizaci zaměstnanců ve všech činnostech. Lidé si váží toho, že jsou za dobrou práci včas a dobře zaplacení a že mají zajištěnou celoroční práci. V mnoha případech se nám stává, že spolupracují otec se synem a předávají si to své řemeslo na další generace. I přesto, že naše firma platí za práci o něco vyšší mzdy, než je dnes v tomto oboru obvyklé, dosahujeme díky vysoké kvalitě prací podstatně vyšších zisků přepočtených na hektar plochy, než uvádějí lesnické statistiky.
těchto důvodů považuji za nutné zdůraznit, že hospodaření ve vlastní režii od zasazení stromku po prodej dřeva je podle naší zkušenosti z dlouhodobé perspektivy ekonomicky výhodné a stabilní. Tady jenom krátká statistika ze zelené zprávy, což je oficiální zpráva Ústavu pro hospodářskou úpravu, který dokazuje, že obecní a soukromé lesy, které pracují s vlastními zaměstnanci a ve vlastní režii, dosahují lepších výsledků než lesy, které pracují dodavatelským způsobem. Rozsáhlé historické objekty zámku i hospodářských budov jsou památkově chráněny. Proto i jejich údržba je velmi náročná, administrativně, časově, finančně i odborně. Smysluplné a efektivní využití těchto prostor je velkým úkolem i výzvou pro současnou generaci rodu Kinských. Stejně jako velká část rodových majetků se i společnost Kinských dělár stala členem SVORu, a to hned od samého počátku tohoto družení. Společný obchod celého tohoto uskupení má pro firmu nezanedbatelný ekonomický efekt a jistotu, že ze svoje dřevo dostanou včas a dobře zaplaceno. Tím, že pracujeme ve společném obchodu a dodáváme větší množství dřeva, tak od těch nakupujících firm dostáváme významné množství bonusy, které tu cenu podstatně zapšují. Dále je to také velká věc, že máme jistotu, že ty firmy, s kterými spolupracujeme, nám v případě nějakého přetlaku dřeva na trhu způsobeného například kalamitami, odeberou to dřevo přednostně. Další velkou výhodou, o které mluvil pan inženýr Kučera, je, že SVOL může s váhou počtu svých členů velikostí a vztahem po parlamentu a senátu vylobovat i některé zákony, které jsou pro nás důležité, které se týkají nejen lesního hospodářství, ale třeba i myslivosti nebo ochrany přírody. A závěrem mi dovolte, abych tlumočil nabídku současného vlastníka společnosti Kinských dár, pana Konstantina Kinského, poskytnout samozřejmě bezplatnou odbornou pomoc novým subjektům při začátcích nového jejich hospodaření. Děkuji za pozornost. Já děkuji panu kolegovi, jednak za příspěvek, druhak za vzorné dodržení času. Příspěvku jsem si vytáhl tři věci. První, že poprvé zazněla lesnická triáda oslavující dlouhodobost, vyrovnanost a trvalost produkce. Za to děkuji, protože se to často neslyší. Druhá poznámka, že jste vychválili práce ve vlastní režii, jak z hospodářského, mám na mysli ekonomického, tak jiného hlediska. A v neposlední řadě, že si chválíte společného obchodu, který vám umožňuje zobchodovat větší objemy dříví na trhu a tím přinést jakousi stabilitu pro sdružení firem. Vzhledem k tomu, že pan kolega byl velmi zodpovědný v dodržení času, tak máme jakýsi prostor pro diskuzi, možná by v tomto bodě mohla nějaká zaznít. Chci se nejprve zeptat pánu kolegu, chtěli reagovat nebo osvětlit, protestovat. Tak to se asi mohli pan upřesnit, jakou výměru lesníků jsem hospodaří. Já jsem to měl na tom slajdu nějak, jak asi vypadlo. Máme 5775 hektarů lesa, 750 hektarů rybníků a 250 hektarů zemědělské půdy. A vzhledem k tomu, že jste tedy ten areál bývalého kláštera, tak je tam spousta a spousta hospodářských budov, které tomu patří. Obracím se na vás. Snad za zmínku stojí uvedení faktu, že šlechtické majetky k dnešnímu dni představují přesně 65 033 hektarů v České republice, což není úplně nezanedbatelné číslo. Vyplývá z publikace, která vzešla z pera lesnické práce a kterou si na jejich stánku můžete zakoupit, teď dělám neplacenou reklamu lesnické práce. Dobrý den, jmenuji se Petr Bureš a
jsem pracovníkem krajského úřadu kraje Vysočina a občas vidím za pana hejtmana asociace kraje do národního asociacího programu. A jsem chtěl vyjádřit v tom smyslu, že známe, protože jsme z Vysočiny, jak majetek doktora Kinského, ten zástupce církve podobně, ale jsme to v Přemyslávku. Když na ty trvalé zaměstnance přečteme i IČA, tak se dostanete k tomu, že 100-120 lidí dostává pravidelně práci. A mluvíme o tom proto, protože kraje zajímá zaměstnanost na venkově. Co se týče kraje Vysočina, tak v diskusi tam má přes 2000 hektarů. Premonstráti půjde taky 2000 hektarů. Kraský klášter taky přes 1000 hektarů. Těžitelky Božského srdce Ježíšova, nebo to přesně tu kongregaci, ale taky přes 1000 hektarů. Všechno majetky, které budou spravovány podobně jako Svol. Svol, kraj Vysočina, je příkladným hospodářem a zaměstnavatelem obyvatelstva. Náš kraj dává dotace, jako samospráva, 23 a 25 milionů korun ročně a dobré nejdůležitější část toho příspěvku. Ty poskytujeme vlastníkům lesů mimo stát. Pokud vlastník hospodaří špatně, tak dotaci nedostane. U nás kraj Vysočina od doby, nikdy tento případ nenastal a vždycky vlastníci jsou dostali dotaci. A já o tom mluvím proto, protože podle těch hektarů, který jsem jenom nastřelil obecně, asi je to 7000 hektarů, kraj Vysočina, by bylo dobře myslet, nevidím tady fakturu nikoho z ministerstva zemědělství, myslet, jak s těmi dotacemi na to uspořádání potom do budoucnosti. Protože minulou středu byly priority 2, 4, 5 návrhů programu rozvoje venkova, kde na 70 stránkách bylo jedno slovo církev obnova na přes 4%. Takže potom, kdybyste to v plánovací období na určitý rok, jinak je dobře, abyste taky zalobovali podobně jako Svol a začali vydat i tady tuhletu parketu, ale nebudu zdržovat, protože jste měl čas, tak si mám ještě něco z úřadování, z které Vysočina řekli. Děkuji. Ještě prosím vás jednu větu. Združení vlastníků obecních lesů bude samozřejmě do budoucna otevřené i těm nově vzniklým subjektům z církevních lesů. Poslední dotaz. Ani ne tak dotaz, až teda vzhledem k tomu, že jsme byli z kraje Vysočina vyvoláni, tak bych si dovolil představit generální výkářku kongregace sester Těškové Kostelu Srdce Ježíšova sestru Františku Sedlinovou, kterou doprovází generální správce majetku sester Těšitele pan magistr Tomán, odborník na problematiku půdy veškeré, pan inženýr Ondra moje jméno je Josef Partinčík, působím jako právní poradce generální představené. Člen naší rajhradské delegace zde je ještě zástupce Edvardu Benediktinu, který tu byl rovněž zmiňován, sice vicepřevor bratr Raum Braspí. Já bych chtěl v návaznosti na to, co bylo řečeno, vyslovit velké potěšení nad tím, že v současné době čele tak významného restituenta, jakým je jsou instituce katolické církve, stojí kardinál Dominik Duka, protože měl jsem se už dříve možnost přesvědčit, že je to nejenom bonus pastor, že je to především dobrý hospodář, dobrý správce a hlavně člověk, který je schopný vnímat nejenom jaksi zájem církve jako takové, ale zejména ten celospolečenský zájem, který nutně musí být reflektován v celém procesu probíhajících nebo připravovaných institucí. My v Rajhradě máme v podstatě připravenou strukturu na to, aby bylo schopno ten majetek jednak přebírat a jednak taky množit a zúročovat. Jsme si vědomi toho, co zde bylo řečeno, že to období zejména přechodné se nesmírně náročné a jsem vděčný i za tu poznámku, za ten poukaz na sociální aspekt celého toho procesu, protože my budeme přebírat těšitelky, abych informoval i pana inženýra Štíku, že i členské řády jsou významně restituenty, sestry těšitelky, jak jim bylo řečeno, nejenom
kraji Vysočina mají okolo 1000 hektarů lesů, ale veliký podíl mají taky v kraji Jihomoravském. Jedná se o panství Kůšta, které budou restituovat. Já bych si tedy všetku další dotazy a připomínky nechal poslouchat další část. Děkuji za komentáře. Chcete, pane kolego, reagovat? Ne. Potřeba, chce někdo reagovat? Tak tež nevidím. Já se rád bych se řekl reagovat. Vítám mezi nimi. Pana, nechci se představit sám. Dobrý den, Nová Kyří. Dneska zaměstnanec Vojenských lesů a Statku. Já jenom bych si dovolil navázat a upozornit všechny potenciální nové vlastníky na to, co se naznačil pan inženýr Podeš. Měli byste si všichni do budoucna uvědomit, že vlastně podobová výnosovost lesů dlouhodobá je nějaká minimálně a pohybuje se v řádech procent. To, co pomáhá všem vlastníkům a svou a všem ostatním, jsou i dotace, které jsou řádné. A tady je potřeba uvědomit si to, že dotace krajských úřadů, tak jak probíhají na Vysočině, je celku jedinělý lev je v rámci republiky. V roce 2005, pro vaši informaci, když docházelo k rozpočtovému určení daní, tak z ministerstva zemědělství odešlo na kraje 500 milionů korun, které měly sloužit vlastníkům lesů k rozvoji jejich lesů jako formou dotací. V současné době se však bohužel z těchto dotací do lesnictví vrací řádově již jenom 200 milionů korun. Abyste si uvědomili, že kraje ty prostředky používají na jiné činnosti, ať je to doprava, školství, zdravotnictví a podobně. Tady je potřeba se zamyslet nad tím, jestli tento systém není potřeba obrátit, protože v případě, že tu mnoho nových právnických subjektů, tak si uvědomme, že ta dotace, která k vlastníkům jde, se rozmělní a nebude možná ani tím, aby vlastníkovi vůbec pomohla k jeho nové činnosti. Děkuji. Děkuji za komentář. Situace v České republice třeba není úplně růžová, než existují majetky a zkušenosti ze zahraničí, kde si mohou pomoci, aniž by pobírali jakékoliv dotace. To znamená, že uvidíme, jak se s tou situací vyrovnají noví vlastníci. Tím považuji v této fázi uzavřený blok vlastníků a přejdeme k ekonomickým, sociálním, případně ekologickým dopadům. Jako prvního poprosím, aby se ujal slova manažera Šepka a nabídl pohled ze strany lesních akciovek. Děkuji za slovo. Jmenuji Václav Šepek, já zastupuji tady sdružení podnikatelů v lesním hospodářství. Byť se přiznám, že to téma, které mi bylo přiděleno, bude malinko odlišné, ale zkusím nějakým způsobem navázat na své předřečníky, respektive na pana manažera Štichu, on to téma relativně správně popsal. To téma, které mi bylo předěleno, je jaká bude správa, nebo respektive jaká by měla být správa dotace církevního majetku. Já k tomu musím říct na začátek, že celý ten proces bude mít takové dvě části. Z mého pohledu ta první část bude znamenat vlastní akt převzetí toho majetku. A tady musím říct, že budou takové klíčové aspekty, které bohužel zatím neznáme a jenom o nich spekulujeme. Ten první aspekt, který by jsem chtěl zdůraznit, bude obecné právní prostředí v době, kdy se ten majetek bude předávat. Osobně se domnívám, že jsme bohužel jako stát prošvihli, když to tak řeknu, tu dobu, kdy ta církevní restituce mohla proběhnout relativně snadno a teď 90. léta, kdy jsme měli obecné restituce a restituční zákony. Hlavně taky probíhal proces velké privatizace a myslím si, že v té době, byť to bylo několikrát připraveno jako samostatný zákon a pamatovalo se na to restituční zákony, tak prostě některé politické strany ten proces zablokovaly. Druhá záležitost, která bude jistě neméně klíčová, tak bude ta, že předpokládám většina tady v sále vnímá lesní hospodářství jako výrobní odvětví. A my bohužel za těch 20 let se čím dál více dostáváme do situace, že mimo výrobního odvětví a to prostředí vnímáme z pohledu veřejnosti jako nevýrobní odvětví a vliv ochrany přírody a omezování hospodaření v lese je problém, se kterým se každodenně majitelé a správci lesa potýkají.
je potřeba, aby tento aspekt nezanikl, protože si myslím, že prostě pracujeme s přírodou a obnovitelnou surovinou a je potřeba to říkat všude a za všech příležitostí. Další záležitost, kterou já považuji za klíčová důležitou, bude rychlost a kvalita převzetí majetku a zmapování toho stavu. Protože se osobně domnívám, že od tohoto kroku bude potom odviset to, jakým způsobem správně nastavit nástroje pro vlastní obhospodařování toho majetku. A poslední záležitost, kterou já osobně bych kladl možná na první místo, je správné nastavení strategie. My se bohužel v poslední době potýkáme s tím, že strategie majitelů lesů je postavená na zisku, nemožná všech, možná, že jsou i někteří správci. A ostatní aspekty lesního hospodářství jsou nějakým způsobem pozaděvány. Já jsem přesvědčen o tom, že církev, když ji jaksi strhnu do jednoho pytle, tak tady vždycky v historických dobách plnila nejenom tu funkci jaksi hospodaření a správu a péči o svůj majetek, ale taky ostatní aspekty. A to je taky klíčová role církve dneska v našem státu. Takže předpokládám, že ta ostatní funkce, nejenom hospodářská těch lesů, bude i u tohoto majetku dominovat. Takže tolik na úvod, co jsem považoval za důležité, aby zaznělo týkající zetí nebo počátku té fáze přebírání majetku. A co se týká té druhé fáze vlastně hospodaření, tak musím říct, že díky tomu, že se pohybuju po lesích po České republice, tak je velmi dobře poznat, jakým způsobem historicky byly majetky spravovány. A je nutné podotknout, že velké majetky v mnoha případech byly velmi dobře spravovány z toho důvodu, že měli čas a prostor na to, aby zaplatili kvalitní personál. Takže já předpokládám, že i církev, která, jak tady zaznělo, by měla restituovat někdo okolo 180 tisíc hektarů lesa, bude mít prostor a čas na to, aby se najímala kvalitní personál. Co se týká vlastního způsobu hospodaření, souhlasím s tím, že se strategie bude odlišovat v tom, jestli se bude jednat o malé lesní celky nebo velké lesní celky. Také dnes ostatní majitelé správci rozhodují a hledají optimální způsob řešení. Tak já jsem přesvědčen o tom, že to bude kombinace práce a hospodaření vlastními zaměstnanci s nákupem služeb. Co mě k tomu vede, tak je zkušenost nejenom v sektoru lesního hospodářství, ale ve všech oblastech činností v České republice, ale i ve světě. Osobně se domnívám, že malé majetky bude muset každý majitel řešit z pohledu dlouhodobého i krátkodobého a bude hledat cesty jednak formou sdružení, jednak formou pronájmu, jednak formou určitě směny nebo případného prodeje. Malý majetek se prostě nedá samostatně efektivně hospodařovat. Tam je to prostě rozhodnutí jenom, jak rychle a jak dlouhodobě budou ten proces řešit. Co se týká velkého majetku, nebo respektive velkých lesních celků, které je to rozhraní definovat relativně jednoduše. To rozhraní se jmenuje vydělám na sebe, uživím se a jsem schopen ty peníze potom také přesunout a transformovat na správu ostatního majetku. Nesmíme zapomínat na to, že za 20 let, kdy tady lesní hospodářství funguje, tak dlouhodobě celých těch 20 let vydělává peníze. Vydělává peníze státu, vydělává peníze vlastníkům. A jestli tady úst kolegy Nováka zazněly části, kterými jsou podporovány vlastníci lesů, tak je potřeba také říct, že ta druhá půlka tady veletržního areálu tak je podporována řádově někde okolo 43 miliard korun, myslím tím část zemědělskou. A samozřejmě, že naši zemědělci to pořád mají jako relativně nízkou částku. Takže jenom to jsem chtěl, aby tak se zdělo také, jaký je rozdíl mezi podporou zemědělství a lesního hospodářství. Zpátky k správě majetku. Osobně si myslím, že celá ta správa majetku se rozděluje na takové dvě klíčové části. Jedna ta klíčová část je prodej dřeva, a to bych tady nerad bral potom kolegům, kteří budou za sektor zpracování hovořit o tom, protože prodej dřeva znamená úspěšnost nebo neúspěšnost majetku v tom, jaké tržby jsem schopen získat. A ta druhá část se jmenuje vlastní péče o lesní pozemky a porosty na nich rostoucí. Ta samozřejmě znamená, že
kam vynakládám peníze. Vždycky v zájmu majitele bude, abych je vynakládal efektivně, abych je vynakládal s to nejlepší péčí. Ten prostor pro podnikatele, ať chceme nebo nechceme, tak ono tady diskrétně zaznělo, byť zaznívá, že nejlepší je vlastní péče, ale tak jak kolega Budeš se zmínil o živnostnicích, no to jsou také podnikatele, které poskytují služby vlastníkům lesa. A když vezmu to spektrum, těžko malý majitel bude sbírat osivo, těžko bude luštit to osivo, těžko bude pěstovat sazenice ve vlastních školkách. On si může pomoct možná přirozenou obnovou, ale určitě to bude nakupovat. A teď je otázka, které činnosti chci nakoupit, které jsou pro mě efektivnější, a které činnosti prostě chci dělat sám. Já bych ale rád, kdyby zde ještě zazněla jedna z mého pohledu důležitá stránka věci, a to je to, aby noví vlastníci nezapomínali na to, že klíčové je správně nastavit parametry kontroly. Nejedná se jenom o každodenní kontrolu, ale to, co tady historicky bylo nastaveno, a to byla úloha taxačních kanceláří, sledování stavu lesa a vývoje stavu lesa. Osobně si myslím, že lesnická disciplína z pohledu lesnické ekonomiky a taxace lesů jsou dva aspekty, na které je netřeba zapomínat, protože tak jak historicky jsou naše stará přísloví a pořekadla vždycky říkají, je třeba, aby bohatší byl pán i správce. Tolik asi na úvod. Děkuji. Panu inženýru Šimkovi za jeho příspěvek, který svým způsobem odpověděl i panu náměstku Havákovi. Omlouvám se, že si proto takto správně kolega hovořil o prodeji dříví, hovořil o své představě mixu vlastních činností a najímání si službových organizací na specifické práce. A v neposlední řadě za to děkuji, kromě lesnické triády tady zazněla óda na kontrolní mechanismy, taxační kanceláře a dokonalou evidenci, kterou Česká republika z tohoto pohledu má. Nemluvím jenom o inventarizaci, mluvím o hospodářských plánech a jsem rád, že to tady taktéž zaznělo. Vzhledem k tomu, že se kolega trefil do času, opět máme prostor pro diskuzi, jenže se zeptám přednášejících, chtějí-li reagovat. Není tomu tak, vracím se na vás. Taktéž ne, takže si to všechno necháváte až za chvíli. A jako dalšího tedy poprosím pana Žena Pražana, předsedu společenstva dřevozpracujících podniků, který má možnost vyjádřit se k situaci třeba na trhu se dřívím, spolupráce s vlastníky a tak dále. Vážený pane děkane, vážené dámy, vážení pánové, já bych se vám ještě jednou rád představil, moje jméno je Pražan a jsem předsedou společenstva dřevozpracujících podniků v České republice. Krátce toto společenstvo představím, podobně jako svou bylo založeno krátce po revoluci, čili máme takřka 20-letou historii. Máme něco kolem 100 členských firm, které dohromady zaměstnávají přes 6 000 zaměstnanců. V tržbách jsme někde kolem 11 miliard korun. To krátce ke společenstvu. Co se týče vlivu církevních institucí na regionální rozvoj zpracování třeba první, bych chtěl podotknout, že zásadní otázkou, kterou my se zabýváme, je velikost vlastnictví státu vzhledem k obchodu s dřívím menších a drobných zpracovatelů. Všichni víte z televize a z jiných médií, jaký je boj o státní podnik Lesy České republiky. Někteří to trefně nazývají poslední neohledanou kostí. Vidíme to prakticky každý druhý den dneska v televizi, jak hospodaří, jak nehospodaří. Z jedné strany vidíme obrovské
obrovské zisky, které se tam tvoří, na druhé straně se poukazuje na nehospodárnost. Tím já bych se nechtěl zabývat, ale chtěl bych tady říct, že nepochybně se státní podnik Lesy České republiky stal velikým subjektem tlaku všech politických stran, které jsou v parlamentě, ale i mimo něj. A ten boj bohužel proti menší a drobné zpracovatele vyústuje v to, že každou chvíli se mění strategie Lesů České republiky, a to tak zásadně, že s teorií o úplného hospodaření a prodeje 100% hmoty se to otáčí do opačných polí, tak jak dneska to můžeme sledovat, kdy prakticky 80 až 90% majetku lesů prakticky přechází tržně na zpracovatele lesnictví a následně potom jsou možnosti pro nákup větších a středních firm. Já tady mám poznámky hlavně snížení dominantního postavení na ČEPu. S tím prvním se domníváme, že těch 50% držby lesů je obrovský objem, a zejména v některých regionech, které se ještě dostaneme, který může na tom poli obchodu s dřívím zahrát naprosto zásadně dominantní roli a může samozřejmě buď podpořit, anebo naopak potlačit možnosti rozvoje malých a středních firm. Co je naším cílem jako společenstva? Naším cílem je samozřejmě to, aby jsme měli možnost nakupovat od co nejvíce dodavatelů. Nikdy v žádném obchodě samozřejmě není dobře, a to nejen vlastnictví, aby některý subjekt měl zásadní dominantní postavení a museli jste prakticky pouze od něj, zejména v některých regionech, nakupovat. Z tohohle pohledu my určitě vítáme možnosti restituce církví, protože tam budou noví majitelé, budou tam nové subjekty, s kterými bude možnost spolupracovat, a my se domníváme, že tyto možnosti především mohou vést k zvýšení zaměstnanosti v regionech. Já jsem tady nehovořil ještě o tom, že zatím státní podnik LČR a v podstatě i ministerstvo z hlediska obchodního vytvořilo takzvanou dřevěnou knihu, která je vlastně takovým obchodním manuálem, jak dělat biznis ze dřeva. Chybí tam ovšem té dřevěné knize dost podstatná kapitola, nebo dost podstatné dvě kapitoly, a to jsou sociální a ekologické aspekty, které podle našeho názoru jsou neméně důležité. Bylo slíbeno, že do prosince lidského roku budou vytvořeny, nestalo se tak bohužel, nevím, jaký je to záměr, ale těžko hovořit. Čili my se domníváme, že tam, kde dojde k restituci církevního majetku, může, a doufáme, že i dojde k zvýšení zaměstnanosti na malých a středních dělách a zpracovatelích. Co se týče perspektivy vztahu, my se domníváme, že církve, už tady bylo řečeno, jsou na své podstatě velmi konzervativní organizace, kteří doufáme, že si budou svého majetku vážit, že ho budou řádně spravovat a že budou mít za cíl vytvořit především dlouhodobé dodavatelsko-dodavatelské vztahy s regionálními zpracovateli. Čili to je hlavní cíl, který my si od toho nějakým způsobem slibujeme. Já jsem tady připravil takové dva jednoduché grafy, aby jsme si mohli ukázat, jaká je vlastně v pořezu nebo ve zpracování hmoty pilařským způsobem u nás, jak je to rozděleno po stránce zpracování. Já jsem si dal na jednu stránku všechny zpracovatele, kteří zpracovávají víc než 50 000 kubíků dřeva za rok, a na druhou stranu ty ostatní. Jak vidíme na tom levém grafu,
tak vychází to prakticky 50-50. Je to asi jedna polovina pořezu, kterou dělají ty velké firmy, ale menším objemem, tedy tou polovinou, jsou v tom zahrnuty i malé a střední firmy. Byť v některých regionech se zdá, že to tak není možné, že vlastně ty velcí zpracovatelé to tam požerou veškeré dřevo, ale když se sečteme celou republiku, je tomu tak, jak je to na tom obrázku. Jak je to ovšem z hlediska zaměstnanosti? Z hlediska zaměstnanosti je to úplně jinak. To vidíme na tom pravém obrázku. Ti velkozpracovatelé, kteří potřebují 50% dřeva, ovšem zaměstnají pouze 12% zaměstnanců. To je známý poměr asi 1:7, 1:8, kdy ti regionální zpracovatelé, ať už tím, že nemají tak dokonalé stroje na zpracování, ale i tím, že dále to zpracovávají to dřevo, že s ním dále pracují, tak zaměstnají zásadním způsobem víc lidí. Takže to je aspekt, který je podstatný pro zaměstnanost především na venkově. Já bych se krátce podíval na to, jaká je legislativní a politická podpora oficiální malých a středních pilařských firm. Mám tady vyjmenované, nebudu to tady všechno číst, ale je to usnesení vlády z roku 2008 z 1.10., které jasně říká umožnit dostupnost dřevní hmoty pro vnitřní podniky občany, především na vazbě na státní vlastnictví lesů. Dále je to usnesení vlády z 16.4.2010, kdy vláda má garantovat, že celý projekt podpoří malé a střední firmy na venkově. Dále je to usnesení stále komise Senátu pro rozvoj venkova, zajistit dostupnost dřevní hmoty pro místní podniky a tak dále. Nebudu to všechno číst. Je tu, škoda, že tu není tedy zástupce ministerstva, protože minulý ministr jasně na své tiskové zprávě deklaroval, že část vytěženého dřeva bude blokována pro menší regionální zpracovatele, což se ovšem bohužel nestalo. To mám v té druhé části, kde mám shrnutou tu skutečnou podporu. Jaká skutečná podpora tedy ze strany státu je? Ještě k té podpoře bych řekl možná jedno podstatné. Pod pojmem podpora naše společenstvo si vůbec nepředstavuje, že bude od někoho dostávat nějaké dotace nebo že bude dostávat dřevo levnější než na trhu. To je zásadní mýlka, která nám je stále podsouvána, že žádáme nějaké dotace, nějaké peníze, nějaké zvýhodnění, abychom mohli kupovat dřevo za málo. To vůbec není pravda. Ta představa naše toho, jak my bychom měli být zvýhodňováni, je především v tom, aby vůbec nám ta hmota v těch regionech byla od toho státního podniku nabídnuta, což v současné době, kdy vlastně je to vysoutěženo, přechází to zpracovatele vlastnictví, prakticky vůbec není možné. Jak to bylo doteďka? Do roku 2010 existovaly rámcové kupní smlouvy, které přes Radickou lesní a dřevařskou společnost zajišťovali asi 50 regionálním firmám, včetně všech velkých, dlouhodobé smlouvy, kde tedy měli všichni určitou možnost diskutovat o cenách, pokud se nedohodli na cenách, tak samozřejmě ten obchod neproběhl, a pokud se domluvili, tak ty objevy jim byly nějakým způsobem rezervovány. Co se dělo dál v roce 2010, bylo vyhlášeno zadávací řízení s tím, že 20% hmoty bude umístěno na veřejných trzích. Ovšem, tam to dopadlo tak, že je to bez jakýchkoliv podpor regionálního rozvoje. Prakticky mělo to proběhnout tak, že na burze bude toto dřevo prodáváno a všude deklarováno, že tam je ta možnost pro malé a střední firmy si to dřevo koupit. Stejné identické řízení zadávací bylo vyhlášeno v 9. měsíci loňského roku na rok 2012 bez jakýchkoliv změn. Čili prakticky dneska je
výsledek takový, že podle sdělení pana generálního ředitele byly celkově na veřejných trzích prodáno pouze 11% nabídnutých platiny, a to naprosté většině velkým zpracovatelům. Mám tady poznámku, že u malých a středních podniků skončilo v procentech pod nulou, možná, že tam za tou nulou je nějaká desetina malá, ale možná, že je 0,1, ale je to jenom přesně zjištěno, ale bylo přesně zjištěno, že malé a střední podniky prakticky z této podpory absolutně nic nemůže. Zdeklarované. Takže bych se dostal k závěru. Pan děkan už moudře kýbe hlavou, že vytvořil závěr. My si myslíme, že církevními restitucemi velmi nepřímo dojde k větší možnostem zpracování dřeva v regionech a tím i ke zvýšení zaměstnanosti a rozvoji těchto regionů. Já vám děkuji za pozornost a očekávám nějaké vaše dotazy. Děkuji panu Ženu Pražanovi. Dotkl se tří věcí. Za prvé skutečnosti, že lesnictví má nejen jako hospodářská oblast, nejen ekonomický pilíř, ale taktéž sociální a environmentální. Dotkl se omnipolního postavení Lesů České republiky na trhu a hovořil o tezi, že dostupnost dřeva na trhu je v rovnováze se zaměstnaností, respektive, teď jsem to špatně vyjádřil, z pohledu malých a středních firem, že existuje spojitá nádoba mezi dostupností dříví pro malé a střední a množstvím zaměstnaných lidí, zejména v regionech. Teď jsem to vyjádřil trošičku lépe. K postavení Lesů České republiky bych tu diskuzi nechtěl vést. Jednak tady nesedí mezi námi a nechtěl bych, aby se směr diskuze zaměřil na tento státní podnik, ale považuji za vhodné případně diskutovat o oné zaměstnanosti, kde je samozřejmě velmi očekáván postoj nových vlastníků, jak se k dané situaci, jak se s danou situací srovná. Vzhledem k tomu, že zase máme chviličku, takže je čas na diskuzi. Nejdříve opětovně se obracím na přednášející, chtějí-li reagovat na názor nástupce malých a středních zpracovatelů. Není-li tomu tak, takže se obracím na vás. Takže taktéž ne. A výtečně. Já bych chtěl panu inženýrovi jenom malou připomínku, pokud byste měli zájem jakoby sdružení těch malých pilařů, obraťte se na nás, na náš společný obchod Svolu, a tam pokud se dohodneme, tak tu surovinu budete mít zajištěno. Je to samozřejmě jedna z možností, jak k tomu obchodu přistoupit. Na druhé straně je potřeba říct, že ti naši členové velmi dobře vědí, kde leží jednotlivé členské firmy Svolu, ale i nečlenské, to znamená nestátní vlastníci lesů, kteří disponují nějakým dřevem a určitě se na ní ani obracejí. Pokud by to tak nebylo, tak vám otevřeně řeknu, že bychom tento kvartál určitě nepřežili, protože prakticky zásobování našich malých a středních firm bylo takřka ze 100% závislé na nestátních subjektech a tímto je veřejně za to děkuji, že nás podpořili a že tu těžbu někteří tak významně urychlili a zvětšili v tom prvním kvartále, aby nám pomohli přežít to, než se státní dřevo dostane na trh. Takže tímto jim tady veřejně děkuji. Ještě bych možná doplnil jednu věc, kterou jsem zapomněl napíchnout. Je potřeba si uvědomit jedno. Já jsem tady velmi rád uslyšel, že ty církevní majetky jsou ve velké koncentraci nebo ve větší koncentraci
v Severomoravském kraji. To je jeden z krajů, kde ten stát má naprosto dominantní postavení a někteří naši členové, naše firmy jsou obklopeni prakticky z 95, někdy snad více procenty pouze státním majetkem. Takže tam si myslím, že je dvojnásob vítané, pokud se tam z těch státních lesů rekrutují noví vlastníci církevního majetku, protože aspoň ty naše firmy budou mít nějakou takovou šanci s nimi obchodovat. Možná nechtěl vystoupit, ale přeci jenom tady předřečí si mě evokoval jednu věc. Myslím si, že církev jako relativně velký vlastník lesů bude stát před tou klíčovou otázkou. Jak moc se pustit do zpracování dřeva a jak moc budovat prostě vertikálu v tom od suroviny až po hotové výrobky. A to rozhodnutí bude složité v tom, že bohužel není tady ta historická doba, kterou mnozí zažili a pamatují možná z první republiky nebo z toho období, kdy existoval prostě velkostatek, ať už lesnický nebo zemědělský. Tomu byla parní pila, lihovár, mlýn a podobné záležitosti. Ale že dneska spějeme k cestě specializace a kooperace, že to rozhodování o tom, co dělat ve vlastních silách a kde hledat partnery, kteří to umí lépe nebo levněji nebo efektivněji, bude jednou z nejsložitějších otázek, která bude nové majitele čekat. Samozřejmě, že nesmíme zapomínat na to, že trh se dřívím jako takovým není trhem České republiky ani regionu, ale je minimálně trhem Evropské unie. Takže tam si myslím, že bude třeba hledat kvalitní partnery a hledat možnosti spolupráce. Dobrý den, dámy a pánové. Bylo řečeno, moje jméno je Tomáš Pařík a předsedám technologické platformě, což je občanské sdružení, které sdružuje jak státní správu, tak vlastníky lesa od velkých státních až po soukromé, stejně taky dřevozpracující podniky. Moje funkce je volená, to znamená v duchu příspěvku pana ministra, který bez náhrady nepřijel, bych měl být ticho, takže ode mě se nic nerozumí. Ale vzhledem k tomu, že je dobrovolná, tak vám stejně něco řeknu. Já se pokusím jenom možná naznačit cestu následné diskuze, že bych tady chtěl udávat knížecí rady v tom, jak má nebo nemá vlastník lesa nakládat se svým majetkem, ať už to je vlastník církevní nebo jakýkoliv jiný. Tak teď se pokusím to přehodit. Mně to nejde, když mi to dá. Tak já si myslím, že se shodneme na tom, a já jsem tedy vzděláním původně lesník, že to lesnictví má s církví spoustu společného. My jsme na to trošku zapomněli. Když se podíváte, jak vypadá dnešní situace v českém lesnictví, tak dlouhodobost, která české lesnictví nebo lesnictví ve střední Evropě provází, je určitě společnou hodnotou. Konzervativnost, která nám tak chybí v dnešní uspěchané společnosti, je také společnou hodnotou. Dlouhodobé prosazování určitých principů morálky a vztahu, ať už k majetku, k lidem, k společnosti. A oba dva, myslím, že řešíme jakousi krizi hodnot české společnosti, nejen v české, obecně ve společnosti a z toho pramení spousta těch problémů, které dneska takzvaná ta západní společnost má. Co lze očekávat? Být dneska v kůži církevních hodnostářů, tak si myslím, že už dneska jsou vystaveni poměrně velkému tlaku ze strany různých zájmových skupin, já můžu patřit zrovna k jedné z nich, kdy každá samozřejmě má svůj zájem a vidí v navracení majetku církvím určitou příležitost k tomu, aby se vymanila z některých problémů, které má na jiných majetcích. Určitě doufám, že přijde jakési přechodné období, které nakonec přišlo i při navrácení, nebo respektive při transformaci českého lesnictví v 90. letech, které nebylo úplně od věci, protože právě proto, že lesnictví a správa lesního majetku je dlouhodobý proces, tak je potřeba, aby
se nastavila dlouhodobá pravidla, která se ale budou potom dlouhodobě také dodržovat. Myslím si, že lze očekávat dostatek personálu, protože ta, bohužel to musím říct a nerad to používám, ale blbá nálada speciálně v tom lesnickém stavu je velká a od návratu lesního církevního majetku se očekává, že přijde, promiňte mi tu paralelu, osvícený majitel a dostatek kapacit, protože české lesnictví má dostatek služeb, má dostatek odborníků, kteří svoji práci umí a dokonce i oživení v sektoru, protože to, co se v našem sektoru děje, určitě není to, čím bychom se mohli chlubit v okolních zemích. Já jsem, kdybych byl mladší, jak bych řekl, si snažil vygooglovat nějaký obrázek, který by znázorňoval to, co čekáme od lesnictví. A připadá mně docela příznačné, že takzvaný ten princip trvale udržitelného rozvoje jsem v českém překladu v obrázku nenašel, ať jsem to tam napsal česky. Já si myslím, že u nás máme trošku problém s tím vyvážit ty tři pilíře. Jakkoliv můžu polemizovat s kolegou Pražanem, jakkoliv můžu polemizovat se všemi účastníky a chystám se na to v průběhu tahle diskuze, tak přesto je určitě dobře, aby v tom lesnictví ta dlouhodobost a konzervativnost aspoň mírně převládla, protože jakmile upřednostníme jeden z těch pilířů, tak samozřejmě ta střížka se nám nakloní. A já si myslím, že dneska ta střížka je velmi nakloněna. Samozřejmě záleží majetek od majetku, ale obecně v České republice si rozhodně nemyslím, že trvalá udržitelnost lesního hospodářství je ve všech těch třech pilířích, to znamená sociální ochraně životního prostředí a ekonomické dovážení. Tak, směr správy lesního majetku, kolegové předřečníci tady o tom mluvili, já se nechci stavět ani na jednu stranu, ale v zásadě máme, je to takový rozcestník, kdy máme dva směry, oba dva jsou vyzkoušené a mluvil tady zástupce soukromého vlastníka lesa, který obhospodařuje majetek úspěšně ve vlastní režii. Stejně jako tady máme Lesy České republiky, které obhospodařují majetek formou takzvaného totálního outsourcingu. A máme tady například Vojenské lesy, ale některé jiné soukromé vlastníky lesa, kteří volí nějakou střední cestu. Já si nemyslím, že ani jedna z těch cest je absolutně bez chyb pro kohokoliv, záleží samozřejmě na těch podmínkách jednotlivých majetků, ale jak to už tak v životě bývá, nějaká zlatá střední cesta asi bude ta nejlepší. Co říci závěrem, já bych si dovolil doufat, že církev přispěje k tomu, aby se české lesnictví stalo a získalo zpátky společenskou prestiž, kterou dříve mělo, jakkoliv nadneseně to může znít. Ale myslím si, že obecně ten sektor čeká na další vlastníky, kterým se bude jezdit na exkurze a kteří budou moct ukazovat, jak se sem dlouhodobě udržen sobem hospodařit. Děkuji vám za pozornost. Kolega Pařík v té politické rovině pana ministra zastoupil, že jsme slyšeli několik politických deklarací, podle mého názoru opodstatněných a správných. A těším se na panelovou diskuzi, kdy začneme jednotlivé věci možná rozebírat hlouběji. V úvodu jsem zmínil, že budeme končit právním rámcem, to znamená, směřujeme. Přesto bych nechtěl utnout diskuzi, ale možné, že vám něco se v hlavě honí, co byste na slova, která jste před chvíličkou slyšeli, chtěli říct. Takže nejdříve kolegové panelisté chtějí reagovat. Zatím ne. Možná to téma. Obracím se na vás. Takže
předávám slovo panu doktoru Florovi. Dámy a pánové, já děkuji za možnost vystoupit ve vašem kolegiu s velmi heslovitým a stručným příspěvkem s ohledem na ten čas, který byl vymezen, týkajícím se právní stránky navracení majetku církví. Co k tomu říci nejdřív jiného než jakýsi historický exkurs, ta problematika byla rozvinutá již v roce 1990, těsně po listopadových změnách, kdy bylo přijato v zásadě politické rozhodnutí v rámci restitučního procesu vydat zpět též majetek církví. Vedle toho, že k této otázce byl přijat zvláštní zákon, byl to zákon číslo 98 z roku 1990 o úpravě některých majetkových vztahů řeholních řádů a kongregací a arcibiskupství olomouckého a jehož základě k majetkovým přesunům v určitém omezeném rozsahu došlo, se ta vůle vydat církevní majetek promítnula i do dalších právních předpisů. Mezi nimi hraje, dá se říct, klíčovou úlohu zákon číslo 229 z roku 1991 o půdě, který v paragrafu 29, kterému se říká blokační paragraf, stanovil, že majetek, jehož původním vlastníkem byly církve, náboženské řády a kongregace, nelze převádět do vlastnictví jiným osobám do přijetí zákonů o tomto majetku. Tu skutečnost, že se jaksi čeká na to, až budou přijaty příslušné předpisy upravující restituci církevního majetku, pak respektovali i zákony. Další zákon o velké privatizaci, to je zákon číslo 92 z roku 91, zákon o podmínkách převodu zemědělských a lesních pozemků z vlastnictví státu, který má číslo 95 a byl publikován v roce 99. A konec konců respektuje tu skutečnost i zákon číslo 139 z roku 2002 o pozemkových úpravách a pozemkových úřadech. Já jsem tady zdůraznil, že ten paragraf 29 zákona o půdě má svým způsobem klíčovou roli v celé otázce právního pohledu na restituce církevního majetku a vysvětlím proč. Ústavní soud se totiž významem a smyslem toho ustanovení několikrát zabýval a ve svých nálezech, které doporučuji si nastudovat i pro neprávníky, zcela jasně konstatoval, že stát musí svůj závazek vydat restituční zákon, který vyplývá z toho blokačního paragrafu zákona o půdě ohledně církevního majetku, splnit, neboť musí splnit legitimní očekávání na straně církevních právnických osob, které se opírá o toto zákonné ustanovení. Zopakoval to v několika dalších nálezech, z nichž asi nejvýznamnější a nejobsáhlejší, alespoň z mého pohledu, že vysvětluje obsáhlým způsobem celý náhled Ústavního soudu na problematiku církevních restitucí, je nález pléna Ústavního soudu, spisová značka US 9 z roku 2007, který se týkal návrhu skupiny senátorů na zrušení toho paragrafu 29, toho blokačního ustanovení, kde Ústavní soud mimo jiné konstatoval, že kromě explicitního zákonného podkladu v ustanovení právě toho paragrafu 29 má legitimní očekávání církví a náboženských společností základ i širší, to jest v celkové koncepci restitučního procesu po roce 1989, který ani v jednotlivých restitučních ustanoveních, ale ani jako celek, nemůže být vykládán v neprospěch jednotlivých, v neprospěch celých skupin subjektů a osob. Jinými slovy řečeno, Ústavní soud v těch nálezech, které k otázce církevních restitucí publikoval, v podstatě říká následující, církevní restituce musí být provedena, protože zde byl nastolen jakýsi stav legitimního očekávání a čím dříve se tak stane, tím lépe. V tom posledně jmenovaném nálezu
dokonce ústavní soud vytýká velmi intenzivně parlamentu České republiky, že se dosud ten zákon nepodařilo přijmout. Konstatuje, že naléhavost veřejného zájmu na odstranění právní nejistoty plynoucí z provizorního právního stavu, odkazuje na ten paragraf 29 zákona o půdě znovu, dnešnímu dní již přesahuje tolerovatelnou a ospravedlnitelnou mez. Nepřijetí zvláštního zákona, k čemuž se zákonodárce explicitně zavázal po dobu 19 let, ač byl ústavním soudem na problematiku nebo problematičnost své nečinnosti upozorňován, je projevem nepřípustné legislativní libovůle a porušuje článek 1 odstavec 1 Ústavy České republiky. Takže tady, myslím, že pan děkan na úvod naznačil, že by nerad otevřel diskuzi k tématu, zda restituce ano, nebo ne, tady není o čem diskutovat. Z právního pohledu, prosím vás, ta diskuze skončila a ústavní soud naprosto jasně řekl, že se restituce církevního majetku musí provést. Takže v tomto smyslu lze snad jenom poukázat na článek 89 odstavec 2 Ústavy České republiky, podle kterého vykonatelná rozhodnutí ústavního soudu jsou závazná pro všechny osoby a všechny úřady. Aktuální stav, který existuje, respektuje. A se říci, ten názor ústavního soudu, jak byl vysloven v nálezu pléna, spisová značka 907, protože v poslanecké sněmovně v současné době leží vládní návrh zákona o majetkovém vyrovnání s církvemi a náboženskými společnostmi. Každý z nás si jej, jakož i stav projednávání, v jakém se nachází, je teď ve druhém čtení, může nalistovat na stránkách poslanecké sněmovny. Je to sněmovní tisk číslo 580. Ten zákon, já tady nechci popisovat nějak obšírně, on předpokládá, jestli jste se s ním setkali v mediálních popisech toho, co se má stát. Jednak to, že část majetku bude navrácena fyzicky, což se týká tedy těch lesů, o kterých zejména dnes diskutujeme, a dalších součástí nemovitého i movitého majetku, který dříve církve vlastnili. Část pak toho zákona se týká poskytování finanční náhrady, která by měla církvím umožnit, dá se říci, po určitou dobu zajištění jejich společenských funkcí, než se nastartují ty mechanismy vyplývající zejména z toho samotného vlastnictví majetku. Reakcí opozice, jak už se stalo zvykem, není alespoň z mého občanského pohledu ani tak příliš snaha hledat kompromis, jako spíše demonstrovat naprostý nesouhlas, takže současně s tím, že se na stránkách poslanecké sněmovny setkáte s vládním návrhem, tak se tam můžete seznámit taktéž s návrhem skupiny poslanců na přijetí ústavního zákona o referendu o majetkovém vyrovnání s církvemi a náboženskými společnostmi, kde smyslem předkladatelů, cílem předkladatelů je tu otázku znovu otevřít. Je podle mého názoru těžké označit takový postup za korektní. Osobně velmi pochybuju o tom, že i když hypoteticky připustím, že by se ten návrh zákona vůbec dostal za třetí čtení, je těžké si představit, že by prošel kontrolou ze strany ústavního soudu, nicméně prostě k tomu koloritu právní kultury týkající se vydávání církevního majetku patří a je třeba se o něm zmínit. Když bude realizací toho, jak předpokládám, přijatého zákona, i když tady člověk může být špatným prorokem, když bude realizací toho předpokládaného vládního návrhu ten majetek na církve skutečně převeden, bude z hlediska zákona v případě lesů, prosím vás, představovat standardní soukromý lesní majetek. To je jinými slovy řečeno, lesní zákon nepředpokládá, že by se s církevním lesním majetkem nakládalo jinak než s ostatními majetky soukromých subjektů, to jest nebude podléhat ani tomu právnímu režimu, který lesní zákon stanoví pro lesy státní, ale ani tomu právnímu režimu, který je tam upraven zvlášť pro lesy obecní. Je to stav, který v řadě evropských států takto funguje, nicméně v řadě jiných evropských států, a tady poukazují třeba na Spolkovou republiku Německo,
má církevní majetek obdobný právní režim, a ten je trochu zvláštní, jako majetek obecní a majetky dalších územních samospráv, což vyplývá z toho, že církve jsou považovány za jakési veřejnoprávní korporace, které majetek nevlastní jen proto, aby na něm tvořili zisk. Už to tady párkrát zaznělo, prostě jde zde i svým způsobem majetek určený k plnění veřejnoprávních úkolů těch soukromých, pardon, těch církví. Takže to, co bývá důvodem, pro který církevní lesy mívají na západ od našich hranic trochu jiný právní režim než lesy soukromé, který je přibližuje k těm lesům obecním, je skutečnost, kterou zase popsal Ústavní soud v jednom ze svých nálezů. Je to nález spisová značka římská 2 US 528 z roku 2002, podle kterého historická role církví ve společnosti a na veřejnost orientovaný charakter jejich činnosti je do jisté míry odlišuje od jiných fyzických a právnických osob a zároveň umožňuje jejich komparaci co do požadavku nezávislosti na státu s místními samosprávami, tedy s obcemi, které jsou jako celky rovněž neoddělitelné od individuálního práva občana na sebeurčení. Takže tady ta paralela s majetkem obcí, jak se o tom koneckonců zmiňovali pan inženýr Kučera, existuje i v ústavně právní rovině. Jak jsem řekl, v současné době ale je to postavení církevního majetku ve vztahu k lesnímu zákonu naprosto zhodné, jako je tomu v případě lesů soukromých. Určitá možnost změny v případě, že bude zájem na tom ten ústavně právní rozměr, tu jinakost církevního majetku do lesního zákona promítnout, se otevírá v současné době, kdy Ministerstvo zemědělství připravuje věcný záměr nového lesního zákona. Tam by něco takového místo mít mohlo, a to je snad to téma k diskuzi pro dnešní odpoledne. Z mé strany je to v tématu všechno. Já vám děkuji za pozornost a samozřejmě jsem připraven všem vašim. Z mého pohledu bychom se mohli bavit o tom, co bylo několikrát naznačeno, a to je vztah mezi vlastníkem a správcem majetku. Ať už bude tím správcem externí firma, nebo to budou vlastní zaměstnanci, kteří této činnosti budou zabezpečovat, vždy bude celý proces stát a padat s kontrolním systémem. Zde mám na mysli třeba i zmínku o taxačních kancelářích, ale napadlo mě z celé té diskuze, která byla vedena před krátkou přestávkou, že by toto třeba jedno z možných témat mohlo být. Samozřejmě, že se můžeme dotknout dotační politiky, můžeme se dotknout regulačních zásahů ze strany státu, můžeme se dotknout ochrany přírody krajiny, můžeme se obecně bavit o perspektivách lesního hospodářství. Přesto upozorňuji, že máme na sebe teď už jen zhruba 60 minut, takže bych nedoporučoval otvírat nová a nová témata, každopádně my jsme tu kvůli vám, ale hlavně si to teďka budou asi řídit panelisté. To znamená, nejdříve dám každému jednomu možnost, bude kolovat mikrofon, aby v krátkosti zhrnul to, co si z těch dvou hodin odnáší nebo neodnáší, a třeba to bude i jeden odrazový můstek, jakým způsobem tu diskuzi dále řídit. Samozřejmě vy máte právo a možnost se zeptat na cokoliv, kolegové si mohou vybrat, jestli odpoví či nikoliv. Já děkuji za slovo. Já si z té úvodní části nebo z toho dnešního dopoledne odnáším jeden důležitý poznatek. A ten souvisí vůbec s tím základním přístupem chodu nějakého ekonomického procesu. Tady kolegové zastupovali organizace, které brání zájmy ať už vlastníků obecních lesů, to znamená relativně menších vlastníků, zástupci dřevařského průmyslu, malých zpracovatelů, a hovořili o tom, jakým způsobem se bránit velkému hegemonu a jak zabezpečit hladké fungování.
Já jsem byl potěšen tím, že v podstatě jejich postřehy odpovídají tomu, jak se tak dlouholetá instituce, jako je katolická církev, vnitřně strukturovala a vyvíjela. Zcela zřejmě právě mnou zmíněná struktura, která v sobě obsahuje několik tisíc subjektů rozmístěných po celé ploše republiky a stejně tak byly rozmístěny i jejich majetky, odpovídá velice důsledně principu subsidiarity. Je to možná překvapivé u instituce, která má pověst jako instituce velice direktivně řízená, velice centrálně spravovaná. Ale ukazuje se, že reakce, která organizačně tady zabezpečila takovéto fungování, vyplývala evidentně z potřeb a z nalezení modelu, který je nejvíce funkční. Čili v tomto směru jsem rád, že v podstatě tak, jak byla činnost církve organizována po staletí, tak to odpovídá tomu, jak se dnes organizují jiní menší vlastníci, to znamená hledají svůj prostor tak, aby nebyli ohroženi fungováním toho velkého, zde nezmiňovaného hegemonu. Trochu mě to někdy pobavilo, protože v podstatě se tady neustále hledají postupy, bys zmíněný závazek nebo příslib 20% dříví vysoutěženého pro malé zpracovatele, které, abych to parafrázoval, by tady nebyly, kdyby tady nebyly. Kdyby tady nebyl ten velký hegemon, tak takovýto problém nemůže nastat a trošku mě přijde jako úsměvné, že ještě i 23 let poté, co došlo k významné změně ve společnosti, se stále řeší to, že tady existuje velké státní vlastnictví, které svou existencí narušuje, respektive znesnadňuje fungování jiných subjektů. Byla tady otázka, jaký způsob fungování je optimální. I tady bylo hodně popsáno z hlediska výhod vlastního spravování a byla to i ta přednesená otázka. Já bych možná v tomto směru naopak se řekl, že je třeba k tomu přistupovat s vědomím si různých podmínek v různých lokalitách, různých podmínek v čase a na otázku, zda outsourcovat ano či ne, bych řekl, jak kdo a jak kdy. Asi lze těžko dopředu jakýkoliv způsob priori zatratit, nicméně zmínil jsem, že zejména u těch větších vlastníků lesů, předpokládaných větších vlastníků lesů, je jednoznačný příklon k tomu zabezpečit minimálně v tom řízení celku správu vlastními silami. Co je tolik za mé dojmy z dopoledne. Děkuji. Rozumím, děkuji. A v zásadě míče vykopnout. Tak teď nevím, jestli si budete ten mikrofon předávat asi jo, bez pořadí. Děkuji. No, můj hlavní dojem z dnešního semináře, dnešní diskuze je takový, že lesnická veřejnost ve své většině vnímá církevní restituce jako budoucí pozitivní změnu. Je to dáno podle mého názoru do jisté míry společnou filozofií, kterou církve s lesnictvím sdílejí, a to je, řekl bych, schopnost dívat se za časový horizont. Pracujeme jak v lesnictví, tak i v církvi s kategoriemi nikoliv budoucího zítřejšího zisku, ale zisku, který se dostaví až za delší čas a budou ho sklízet jiní než my, takže v tomto smyslu já tam spatřuji pojítko i jeden z hlavních důvodů, pro který tady existuje příznivá nálada v rámci lesnické veřejnosti, no a sám za sebe se na tu změnu těším. To je všechno. Děkuji. Já kdybych měl k tomu a dnešnímu dní něco říci, tak snad možná parafrazovat slova, který byl tím objevitelem těch slepých uliček.
Takže myslím si, že tady je velmi významný potenciál k tomu, že noví vlastníci mají šanci neopakovat chyby, které tady mnozí z nás udělali, nebo mnozí vlastníci udělali za těch 20 let, ale mají prostě šanci si vybrat v tom, která cesta je správná, respektive je možná už naznačeno, která cesta kam vede. A znovu bych zopakoval to, co tady si bude klíčové, to, co jsem pochopil. A ta struktura správy toho majetku bude znamenat, že velké množství činností půjde dělat samostatně. To je dáno charakterem lesa, tou územní rozlehností, ale přesto přeze všechno tady budou existovat aktivity, které budou znamenat nějaké společné síly mezi jednotlivými řády a kongregacemi. A tam bude velmi složité hledat tu vyváženost, byť chápu to, že církev v tom historickém majetku tu metodu přerozdělování a podpory těch slabších tak má nastavenou a o to to bude být jednodušší. Protože přece jenom ne každý majetek, ten lesník, který získá nebo zemědělský, bude stejně výnosový. A jestli jsem to pochopil, tak hlavním cílem, který je deklarován, tak je to, že by tento majetek měl přispět k tomu, aby tak, jak jsou některé památky zdevastovány, tak aby prostě pomohli je uvést do toho stavu, který bychom všichni očekávali. Děkuji. Já bych navázal na slovo pana docenta Horáčka, když tady hovořil o vztahu vlastníka a správce lesního majetku. Já tuto vazbu považuji za velice důležitou. U privátního majetku tam je ta vazba poměrně jednoduchá. Tam je jeden vlastník, který ten majetek vlastní dlouhodobě a má správce a ta vazba tam je jasná. Já bych pohovořil, protože mám 20letou zkušenost se správou městského velkého majetku. Tam ta situace je těžší o to, že jednou za 4 roky přijdou volby a na radnici se ve větší či menší míře obnoví osazenstvo a záleží na tom správci toho majetku, jakým způsobem, jak často, jak to dokáže, jak je šikovnej, vysvětlí vlastně úlohu toho obecního lesa. Já ze zkušenosti mohu říct, že dneska na většině radnic nejsou ty peníze z toho lesa prioritou, že radnice nebo vedení radnic chápe ten obecní les jako les veřejný, zdůrazňují tam ty funkce rekreační, společenské funkce lesa. Dneska jsou lesy významným zdrojem vody pro ty města, takže myslím si, že tady se ta situace trošku obrací k lepšímu, že tam není ta priorita peněz. A takové majetky, jako třeba spravuju já, tak většinou mají založenou vlastně obchodní společnost, kde ta města rada funguje jako valná hromada. Existuje tam dozorčí rada a můžu vám ze zkušenosti říct, že tak ten kontrolní systém je tam velice, velice pečlivý, přísný, takže si ten správce nedovolí nějaký úlety a jsou sledovány ty ekonomické veličiny. Takže to je poznámka důležitosti spolupráce toho správce s vlastníkem na vysvětlování. A pak bych navázal na to, co tady říkal pan Jiří Novák. Bohužel my jsme, když byl pan Jiří Novák náměstkem, tak jsme měli domluveno vlastně tu cestu návratu těch příspěvků na hospodaření v lesích zpět na ministerstvo zemědělství. Bohužel současné vedení ministerstva je zásadním způsobem proti tomuto zpětnému kroku, takže asi příští roky bude muset bojovat zase jednotlivě s jednotlivými krajskými úřady o ty finanční prostředky z rozpočtu krajů. Takže to je v úvodu asi moje poznámka. Děkuji. Já mám z toho dnešního jednání hrozně dobrý dojem, protože tady vlastně všichni mluví stejně a všechno jsou znělo velmi hezky. A jenom bych chtěl říct takovou malou věc. My vlastně pořád hledáme nějaké novinky, ale ono vlastnictví je tak konzervativní, že vlastně už téměř všechno bylo vynalezeno. Když si přečteme paměti profesora Opletala, tak tam najdeme vlastně každé řešení a je tam všechno. A k těm opravám těch zchátralých budov bych chtěl jenom říct zase z naší zkušenosti. My hospodaříme 20 let na poměrně výnosném majetku a ty budovy jsou dneska, nebo většina těch budov je v tom stavu, že do nich neprší a nejezdí okolí. Jsou nějakým způsobem spravený, ale jejich vnitřní využití a další věci, to bude ještě velmi dlouhodobá záležitost. Děkuji. Tak já jsem si z dnešního přes poledne, bych to tak nazval, odnesl poměrně pozitivní informaci, že tady nezaznělo prakticky ani jednou to, že
církve, které dostanou zpátky svůj majetek, samozřejmě tomu nerozumí a nemohou se v tom orientovat rychle a bude nejlepší, když to někomu všechno pronajmou, který se jim o to bude starat. A to jsem očekával, že ze strany možná některých zpracovatelů tady budou takové tlaky. A jsem velmi rád, že tady toto nezaznělo. Já doufám, že za naše společenstvo, že církve budou přistupovat k tomu svému majetku velmi zodpovědně a že budou i při prodeji, který doufám nedají s rukou, respektovat i určité regionální aspekty a budou si vědomi toho, že by nebylo dobré, aby jsme skončili jednou tak, že nějaký malý soukromník z Krnova, který bude chtít si koupit 4 fošny na truhlářské zpracování, pro tyto fošny pojede do Baumaxu do Brna. Takže to k tomu, já bych možná na Marko tady organizátorů, pan šéf tady neposlouchal, co píše, ale já bych měl takový dotaz nebo prosbu. Mě tady dneska dopoledne trošku chybělo to, jestli bychom mohli vědět přesněji, kde se o těchto restitucích jedná, nebo lokálně, kde tyto restituční majetky jsou. Tady zazněly třeba z toho pražského regionu poměrně přesně ty věci, ale jinak zazněla třeba Severní Morava, což je samozřejmě velmi široký pojem. Naše členy by určitě zajímalo, v jakých lokalitách a prakticky komu by mělo k těm institucím dojít, aby mohli s těmito budoucími vlastníky už případně jednat. Má pan děkan nějaké takové informace nebo někdo tady z předřečníků tohoto typu, které by mohlo poskytnout? Já si nedomnívám, že je to nějaká tajná nebo strategická záležitost. Jsem skutečně jenom moderátorem, to znamená, že s informacemi tady se nebudu šířit, ale chci se obrátit na případné zástupce Olomouckého arcibiskupství, jestli by byli ochotní nebo schopni se k dané situaci vyjádřit, protože se to týká převážně tohoto biskupství, jestli se nepletu. Zejména. Pokud nebudou chtít, jsem vás surově vyvolal. Tak chceme, není to nic tajného, najdete si to na internetu, není to žádný problém. 30 000 hektarů je v Jeseníkách v severní části, 17 000 hektarů Bílá, Beskydy, zbývajících do 65 000 hektarů je v regionu Rajnochovice, to je kolem svatého Hostýna, Kroměřížsko od Bochoře až po Velehrad, kolem Moravy a Mírovsko, jak je věznice Mírov. Děkuji. Děkuji. Jasné, stručné, konkrétní. Tak já myslím, že všechno bylo řečeno, pozitivní nálada, velká očekávání, skoro jako když zvolili prezidentem Obamu, taky se všichni mysleli, že všechno bude hned růžovější. Já myslím, že nebude, ale když je vůle, tak se určitě spousta věcí podaří udělat dobře. Já bych možná jenom ačkoliv pan děkan si přál, aby jsme na to neupírali svoji pozornost, mě tady zaujaly ty dotace. Já jsem byl na zahájení tady toho veletrhu a tam zemědělci slavili v podstatě velmi dobrý rok v loňském roce, kdy tuším asi 16 miliard zisku ten sektor vyprodukoval, s tím, že ale, a teď nevím přesně to číslo, nicméně dotace byly o polovinu toho zisku vyšší než ten vlastní zisk. Myslím, že církve mají zkušenosti s tím, kolik dostanou od státu. A v souvislosti s tou krizí, řekněme, veřejných rozpočtů, určitě by česká ani jiná společnost neměla předpokládat, že ty peníze bude přerozdělovat nějakým tímto směrem. Notabene, když to jsou stejně, pořád ty stejné peníze, které na daních církev zaplatí státu, on jim jenom přerozdělí, pokud bude vůle. Takže já bych tady se dovolil radovat za to, aby jsme s dotacem vůbec nepočítali. A co se týče dostupnosti dřeva, tak protože já mám různé klobouky na své hlavě, jeden z nich je dřevěný, tak bych jenom si dovolil poprosit, aby
aby to rozhodnutí udělala církev sama a nenechala si do toho mluvit, komu prodá to dřevo. Rozumím. Teď se chci obrátit na vás, protože jste vyslechli názory během dvou hodin, s kterými můžete a nemusíte souhlasit, můžete je komentovat, můžete se ptát. To, co jste slyšeli, já v zásadě mohu zhrnout do jediné věty, kterou jsem si nikdy nemyslel, že řeknu. A ta věta zní, že každý nový vlastník po Lesích České republiky může přinést jenom zlepšení v dané oboru. Že to světýlko na konci tunelu možná vidíme. Můžu si to dovolit se vší vážností a veřejně prohlásit, protože mne Lesy České republiky neplatí, fakultu v jejich čele stojí, nefinancují, nedostáváme od nich ani korunu, takže se nebojím, že by nám jakékoliv peníze vzali. Chtěl jsem trochu tu situaci odlehčit, abyste se nebáli pokládat třeba i provokativní dotazy. Skutečně nikdo. Dobrý den, já jsem jenom vzniká, spravuju obecní a soukromé lesy, výměře celkové, přibližně 500 hektarů v Jižní Čechách na Písecku. Já bych jenom představitelům církve tady vznes doporučení, aby jim, pokud si chtějí vzít nějaké zkušenosti, aby spolupracovali se Sdružením vlastníků obecních lesů, já jsem taky spoluzakladatelem, a jsem tom členem od samého počátku, protože oni vlastně sdružují jak ty velké vlastníky, jak tady bylo řečeno s panem Kinským, nebo třeba i ty menší majetky, což vlastně kopíruje ty vaše následující výměry, ať malý, malý nebo velký, takže ty zkušenosti už těch 20 let jsou v tom sdružení a doporučuji tu spolupráci s nimi. Jednou dobrý den, abych nevypadal jako lobista předřečníka s tím svolem, ale jako čistokrevný úředník a 5 let jsem dělal na ministerstvu zemědělství a ty věci, které na nového vlastníka přijdou, solidní jednání všech různých lobistických skupin, zájmu ochrany přírody, které na začátku vypadají velice dobře, dokud to nechytne takový ten biznis, který nemohl ani profesor Opletal tenkrát čekat. Jo, jaký ty kšefty, posuzování všehokoliv, pak dělání koridorů, jasný hospodářský plán vám schválíme, až tam dokreslíte za prvé, za druhé, za třetí, za čtvrté a podobně. Když si nebudete vidět rady, budete mít spoustu poradců, ale ten svol, ten má rekrutovaný některý vlastníky, který opravdu ví, o co se jedná a prošli si tady tohleto až od píky. Takže to je jenom takový, jako je to vypadá jako lobbysticky, nemám ani metr lesa, jo, a nejsem členem svolu, ale když nebudete vidět jak, tak se tam zeptejte, oni určitě nějakou zkušenost mají, to je všechno. Já bych navázal na tu zmínku týkající se dotací a přesto bych přešel k některým trošku širším problémům. V prvé řadě domnívám se, že je potřeba nestrácet ze zřetele i v situaci, kdy je hotový vládní návrh zákona, jestli to činno. Nestrácet tady tuto oblast ze zřetele, protože pokud mám informace, tak souběžně už se připravují podzákonné normy prováděcí, vyhlášky už jsou někde, už se někde vaří a někde to prostředí, kde se připravují, tak mě trošku i v roku je dobytlý generálním garantem tady těhle prováděcích norem byly obří mamutí státní podniky. To je podle mého soudu potřeba pohlídat a je potřeba, aby se z nás teda, jak tady jsme, teda včetně zainteresovaní, těch, kteří zde přednášeli a zastupují určité oblasti významné, aby teda jsme se trošičku proorganizovali ve smyslu lobování. Protože souběžně stejně aktuální to bude i v souvislosti s přípravou nového zákona o lesích, nebo to bude s novelou zákona, to bude možná ještě ostřejší. A ty mechanismy staré jsou zavedené, osvědčené a mají velkou setrvačnost. Bude potřeba vyvinout veliké úsilí, a
aby se tomu učinilo, nehledě na to, že zatímco v době, kdy se restituoval majetek, dejme tomu šlechtický, tak bylo vytvářeno nebo obracena pozornost veřejného mínění v podstatě pozitivním směrem. Jo, restituce, pán kníže opět obnova starých dobrých pořádků systému a veřejnost byla mobilizována k sympatiím s tímto procesem, i když ne, samozřejmě všude to zabíjelo. Podívejte se, co se děje v souvislosti s restitucí církevního majetku, tak je vyloženě mass médií štvaná veřejnost proti restituci a proti církvi jako takové. Čili i z tohoto hlediska to bude nesnadné, nelehké. A to je právě to, o čem jsme tady diskutovali i o přestávce. Já znovu volám, i když chápu teda, že to bude mít především ekonomický rozměr. Ale cením si skutečně té poznámky pana děkana týkající se sociálního rozměru toho restitučního procesu, protože ten bude velice významný a zejména pro církevní restituenty bude dvojnásobně významný. Protože opravdu v těch oblastech, kde je velká koncentrace majetku, který restituuje církev, tak si opravdu nemůžeme dovolit, aby se dostavovaly nějaká období vákua oblasti zaměstnanosti v dané oblasti a tak dále a tak dále. My už si tady v tomto směru vytváříme modelové situace a považujeme to za velmi vážný problém, který podle mého soudu prozatím byl do značné míry podceňovaný. Protože toho se okamžitě bude zneužívat obrovským způsobem až potom v procesu samotném a v procesu následním. To je, mě vedlo k té diskuzi tady stínové, k té poznámce, že bude velice záležet opravdu na pohotových finančních zdrojích, protože my zrestitujeme v Rajhradě poměrně značný, to je minimálně 500 000 hektarů lesního majetku, no, a nebudeme moci příliš roztahovat na příliš dlouhé období, až to bude samozřejmě všechno z naší strany i ze strany osob povinných připravené, nebudeme moci příliš dlouho roztahovat ten proces toho přechodného období, protože už dnes se tam vytvářejí situace, nervozita, stoupa, obavy z poklesu pracovních příležitostí, jenom počkejte, přijdou panáci a oni vás vyházejí všechny a tak dále a tak dále. Nepodceňujeme tady tuhle skutečnost, je to skutečnost velice citlivá a bude potřeba to i ekonomicky důkladně zajistit, aby se mohlo plynule navázat na některé činnosti, zejména z hlediska zaměstnanosti, ale z hlediska provozních prostředků a tak dále a tak dále a tak dále, protože my restitujeme veliký majetek, ale v kase máme 0,0 nic, my nemáme žádné prostředky. Bude to bohatá kongregace, ale dneska je chudá jako postelní myš, no, a nemá žádné prostředky, které by mohla dotovat to období. Čili bude potřeba uvažovat podle mého soudu i o instrumentech. Možná ve spolupráci s bankovními institucemi, i když by nebylo dobré se samozřejmě zadlužovat na začátku. Ale to přechodné období se musí nějak překlít. Další, totéž vracím se k těm dotacím, prosím vás, pěkně běží dotační programy na tom majetku, který ty programy, které garantovaly státní lesy. Je potřeba už dnes přijímat stanovisko českým, co je rozdělané, jaký osud stihne ty smlouvy, které jsou uzavřené, týkající se majetku z hlediska vnícení, teda těžby dřeva, a tak dám, jsou nasmluvované firmy, které taky vyvolávají, přešlapují a jsou dosti nervózní, čím je potřeba uvažovat. A z hlediska legislativního je potřeba podle mého soudu nepocenit jednu okolnost, a sice tu, že nám pravděpodobně restituce, účinnost restitučního zákona spadne do období, kdy se budou provádět, uzavírat nové smlouvy na honitby, myslivosti, s myslivci. Není dobré to považovat za marginální, protože já i jako myslivec velice dobře vím, jak je citlivá otázka výkonu práva myslivosti a hospodářské činnosti v lesi. To je velice citlivá a zejména na tom venkově, kde my se teda pohybujeme tomu, že rovněž vyvolat velice zajímavé a složité problémy. I tomuhle je potřeba věnovat pozornost. Čili poslouchejte jenom několik takových poznámek. Jsme se připravili na to, co vás čeká. Děkuji. Vy jste, pane inženére, otevřel téma nového semináře, a to je myslivost. Cíleně jsem se mu snažil vyhnout, byť jsem nemohl garantovat, že to téma nikdo nezvedne.
obracím se prosím na další, chtějí-li komentovat, dotazovat se, zatím to byla doporučení, dobře míněná. Jenom v reakci, nebudu samozřejmě mluvit o myslivosti, když jsem měl bohaté zkušenosti, jak s praktickou myslivostí, tak s tvorbou myslivecké legislativy, ale chtěl bych navázat na vás, co jste říkal o tvorbě zákonů a prováděcích předpisů. Máme s tím 20 letou zkušenost, co by zástupci vlastníků lesů. Mohu za těch 20 let říct, že vždycky jsme dokázali najít nějakou cestu, jak spolupráce s ministerstvem zemědělství, tak životního prostředí. U toho životního prostředí to někdy bylo pod tlakem médií, pod tlakem nějakých shromáždění, než s námi začali jednat, ale bohužel v letošním roce se mi stala taková věc, že padlo tady, že se tvoří nový věcný záměr nového lesního zákona. Samozřejmě je to jedna z nejdůležitějších norem právních pro vlastníky lesů. A tak jsme samozřejmě měli taky zájem být u toho zrodu tohoto věcného záměru, abychom o tom nemuseli dávat nějaké pozměňovací návrhy do poslanecké sněmovny. Víte sami, že v té sněmovně, když o tom nějaký něco takhle tam vkládáte, tak z toho zákona většinou vyleze nějaký paskvil nefunkční. No a když jsem oficiálně navštívil jednoho vysokého pracovníka ministerstva zemědělství a požadoval jsem nějakou účast na přípravě této normy, tak mi bylo řečeno, že ne, že taková spolupráce zatím není možná. Odpověděl mi doslova, nechte pracovat úředníky ministerstva zemědělství. Takže kde není komunikace, tam je to velice špatné. Já se musím stoupnout někam jinam. Chce pánové někdo reagovat? Je jenom maličkou poznámku, co se týče toho začátku financování. My, když jsme začínali hospodařit, tak pan Hraběkinský byl v zásadě proti tomu, abychom si brali nějaký úvěr. A takže jsme se domluvili tak, že nám Ždírecká pila zaplatila předem za dřevo, které ještě rostlo v lese, zaplatili nám 1 000 000 korun, který jsme během 14 dnů jim to dřevo dodali a rozjeli jsme to hospodaření tímhletím způsobem. A potom je o tom vlastně sjednat si nějakou kratší splatnost, ale to ti zpracovatelé, myslím si, velmi rádi udělají, protože bude i v jejich zájmu ty dobré vztahy navázat. Děkuji za tu poznámku. Ve vztahu ke zpracovatelům a nedostanete slovo. Když jsem vyhlásil přednášku, tak mi jeden z přítomných špitl do ucha, že netušil, že tady bude tak silná dřevařská lobby. Já jsem mu říkal, že to je záměrně a cíleně, že to není dřevařská lobby. Ale že bych si představoval, kdyby se nám podařilo protáhnout naše vazby z lesnictví do zpracovatelského průmyslu podobně jako zemědělců do potravinářství. Tam nikoho nenapadne potravinářský průmysl od zemědělství oddělovat, ale lesníci a dřevaři vypadají jako dvě různé strany jedné mince, které se na sebe nechtějí podívat, protože na sebe nedohlednou. Ale stojí a padá to samozřejmě na prodej dříví, protože, jak jsem již několikrát říkal, považuji lesnictví za hospodářskou činnost, svým způsobem průmyslové odvětví, které samozřejmě reaguje na měnící se požadavky společnosti. Chcete, pánové? Chcete? Zatím jsem byl veskrze pozitivní. Obrátím se znovu na vás, protože vy jste tu ti nejdůležitější. Jestli byste chtěli reagovat jeden na druhého, co se týká toho předešlého bloku, s čím případně nesouhlasíte, nebo byste doporučovali dělat jinak? Já nechci doporučovat, ale možná se zeptat přítomných, ať nechám tu otázku otevřenou, ať odpoví kdokoliv. My v naší praxi firmy, kterou zastupuju, tak jsme se setkali s tím nepříjemným případem farnosti Trmice. A já si myslím, že samozřejmě jiná otázka obhospodařování velkých majetků, jiná otázka je těch menších majetků, které jsou různě rozdrobené po republice. A otázka může znít, jestli církev obecně uvažuje s arundací, s prodejem, s nějakou jinou formou obhospodařování těchto majetků, nebo jak s tím naložit, protože samozřejmě správa takových majetků bude velmi náročná, ať už organizačně, finančně, a určitě ty přítomné takzvané lobbystické skupiny to bude velmi zajímat. Myslíte, pane Čere, že se chopíte odpovědi?
tak možná první k farnosti Temnice. Já jsem si schválně počítal, kolik je firem v obchodním rejstříku a kolik z nich šlo do bankrotu za uplynulých 22 let. Tak jenom musím říci, že z těch několika tisíc farností za 22 let měla tento problém jedna farnost. A bylo to způsobeno skutečně osobním selháním. Nebyla to chyba systémová, bylo to skutečně jenom to, že nebyl řádně dodržen vnitřní církevní předpis. To je potřeba zdůraznit, protože to vypadá, jako by to byla nějaká fatální záležitost, přičemž je to naopak daleko méně významný počet selhání nebo nefunkčnosti. A jen to potvrzuje, že vnitřní mechanismy, které má církev nastaveny, jsou velice dobré pro stabilitu systému. To za prvé. Za druhé, ta druhá otázka se týkala toho, jak se církev rozhodne postupovat při správě, zda bude arondovat, prodávat a tak dále. Já musím jenom zopakovat to, co jsem řekl před chvílí, jak kdy, jak kdo. Je to opravdu několik tisíc subjektů a bylo by velice nezodpovědné chtít diktovat, chtít dělat rozhodnutí někde z centra a ani to není podle kodexu kanonického práva možné. Naopak musím jenom zdůraznit, že kodex kanonického práva je velice striktní a nepřátelský k tomu, aby byl majetek zcizován. Jakékoliv kroky, které vedou ke zcizování majetku, podléhají několika úrovních kontrole. A proto já bych se nedomníval, že vůbec může nastat takový proces, který by znamenal výprodej nebo rozprodávání. Na druhou stranu, bránit se tomu, když v konkrétním případě pro, teď budu hodně fabulovat, pro výstavbu velkého obchodního centra je potřeba vykoupit pozemek za podmínek, které nikdy předtím, ale ani už nikdy potom, nebudou možné. V tom okamžiku bránit se tomu prodeji by bylo také nerozumné. Čili není to tak, že by církev nebyla schopna prodat pozemek. Neměla by být schopna prodat pozemek nerozumně. Čili v tomto směru já bych asi na tu otázku odpověděl tak, že nelze předpokládat, že bychom byli, a teď jsem použil možné číslo, že by byly církevní subjekty připraveny v nějaké větší míře majetky prodávat. Bude určitě pro mnoho partnerů problém v tom, aby překousli určitou uvážlivost kroku, která někdy znamená i, že jakékoliv rozhodnutí trvá déle než u subjektů jiného typu. Nicméně na druhou stranu by to mělo směřovat k konzervativnímu a dlouhodobě udržitelnému způsobu správy. Mluvím o tom tak proto, protože Pražské arcibiskupství mělo v tomto směru přece jenom komparativně lepší podmínky než některé jiné diecéze a dnes již funguje docela větší část úřadu pouze v oblasti správy majetku. Připravuje pro všechny ostatní subjekty diecéze příslušné smlouvy, kontroluje jejich ekonomické parametry a v tomto směru to, že bychom měli rozšířit svoji činnost, znamená nikoliv principiální nebo nějaké nové způsoby, znamená to zvýšit kapacitu. Děkuji. Děkuji, tak tady si cením velmi konkrétní odpovědi, která možná tu pozitivní a optimistickou náladu vrátila zpátky na reálný základ a na čele řady z vás jsem zaznamenal vrásky. Každopádně situace se má tak, jak pan kolega podle všeho popsal.
Já nejsem sice povolán mluvit tady ex katedra, ale přesto bych si dovolil obrátit pozornost vás, posluchačů, ale i představitelů významných oblastí podnikání a hospodaření v lesích a zelským majetkem. A musí si to uvědomit i restituující církevní subjekty. Mám na mysli účinný zákon o trestní odpovědnosti právnických osob. Prosím vás pěkně, tady tento zákon může přivodit a určitě přivodí tak nebývalé a tak nepředstavitelné komplikace pro právnické osoby, že považuji za nutné, aby i v rámci restitucí se vytvářely organizace, které budou opticky hodně a právně oddělené od církevních struktur jako takových. Protože si musíme uvědomit, že na základě deliktu jedné fyzické osoby podle tohoto zákona bude možnost zlikvidovat celou právnickou osobu, nebo její jednotku. To je velice nebezpečné, uniklo to totálně pozornosti veřejnosti, masmédií a tak dále a tak dále. A je to jedna z nejnebezpečnějších právních norm, které v dané oblasti vidím do budoucna. Takže na jedné straně bude potřeba to právně izolovat, aby nebyla přenositelná odpovědnost na zřizovatele. Na straně druhé samozřejmě to sebou nese zvýšené nároky, pokud jde o tu kontrolu, dozor teda nad tou zprávou, která by byla předána jinému samostatnému právnickému osobě. Ale doporučuji velice věnovat pozornost tady tomuto zákonu, je z hlediska podnikatelského velice, velice zajímavý a nepříliš bezpečný. Obracím se na vás a posledy. Žádosti, prosbu, možnosti o dotazy z vaší strany. Dobrý den, dostal Aleš. Tady několikrát byla zmíněna otázka sociálního pilíře a já bych jenom rád na krátkosti reagoval na pana Šepka, který vlastně zmínil tu otázku vlastních zaměstnanců nebo dodavatelů prací, zvláště živnostníků. Myslím si, že ta otázka nestojí úplně takhle, že pro ten les je důležitá hlavně kontinuita a určitá dlouhodobost těch pracovníků, pokud možno právě v daném regionu, protože to, co bohužel někdy vidíme stran velkých dodavatelů prací, ať už se to týče obnovy těžby nebo pěstebních prací, tak to je v skutku velmi tristní situace, takže myslím si, že ta podpora vlastně regionální zaměstnanosti je opravdu velmi, velmi důležitá. Já věřím, že i při vzniku těch nových právnických subjektů na toto bude brán zřetel. Děkuji. Chce pánové někdo z vás reagovat? Já jenom krátce k tomu a osobně si myslím, že to je o nastavení systému. Jo? Každý, kdo se pohybuje v prostředí, tak se pohybuje jenom v tom mantinele, který mu jsou dány. Takže tady teď srovnáváme trošičku nesrovnatelné. Já si osobně myslím, že máme dva problémy. Jeden problém se jmenuje vymahatelnost práva, druhý problém se jmenuje prostě správné nastavení pravidel a jejich ctění. Takže to je asi obecná odpověď, která na to platí a samozřejmě platí vlastním hospodářstvím. Rozumím. Myslím si, že v obecné rovině ten seminář asi naplnil své poslání. Teď dám ještě možnost jednotlivým kolegům na závěr shrnout svůj názor, řekněme přijmout jakési poselství. Jakkoliv bych nechtěl, abychom uzavírali účet bez hostinského a sázeli se, jak to s církevními restitucemi dopadne. Každopádně vás, pánové, prosím, kdybyste se na závěr každý chopili slova. Tentokrát to vezmu obráceně. Já myslím, že většina byla řečeno, se nejvíc líbil ten závěr, který mluvil o tom, že jsou pozitivní očekávání. Z toho plyne i určitě nabídka všech subjektů, i těch, kteří tady nejsou zúčastnění, k pomoci s celou tou záležitostí. Určitě si myslím, že ta lesnická veřejnost i ta dřevařská veřejnost ocení rozvahu při
při přebírání majetku a následném nastavení těch pravidel, jak se s ním bude zacházet. Takže pro mě ten seminář určitě splnil svůj účel a já všem církvím a ostatním restituentům přeji hodně zdaru. Tady bylo řečeno, že ty noví restituenti samozřejmě budou začínat od nuly, zejména ekonomicky. Já bych chtěl za SDP vyjádřit přesvědčení, že kde je dobrá vůle, tam se cesta určitě najde pro naše malé a střední firmy. Jednou z mála výhod, kterou mají, je vzdálenost dopravy z lesa na pilu, protože mnoho našich pil leží doslova buď uprostřed lesu nebo někde ve bezprostřední blízkosti a samozřejmě tuto výhodu mohou využít z hlediska cenového, protože pakliže velká pila musí nakupovat z řádově 100 až 150 km, musí tu dopravu zaplatit, ta malá pila samozřejmě platí jenom tu krátkou dopravu, čili je životně důležité, aby především subjekty, které jsou u toho zpracovatele bezprostřední blízkosti, nějakým způsobem získala k dodávkám dřeva. A chci vyjádřit přesvědčení, že určitě pokud tady bude ten problém s penězi, že i ty malé a střední firmy, byť jsou dneska ve velmi těžkých finančních situacích, najdou nějakým způsobem možnosti, jak překlenout ten začátek toho podnikání, tak aby ten restituovaný majetek mohl rychle začít těžit, dodávat na pilu a aby dostával zpátky peníze. Já ještě jednou bych chtěl poděkovat za pozvání a protože tady už téměř všechno bylo řečeno, tak jenom popřát nově hospodařícím subjektům mnoho zdaru a ještě jednou nabídnout v jakémkoliv směru naší spolupráci. Já bych si jenom dovolil na závěr zopakovat to, co jsem tady připomenul. Svol celou dobu své existence, celých 20 let, podporuje dokončení všech restitucí. Samozřejmě podporujeme od začátku restituce církevního majetku, a to nejenom z toho důvodu, že víme, že církve v minulosti patřily k velice dobrým hospodářům v lese, ale z toho důvodu se tady ukazovalo na začátku, že dnes je tady 60% státního lesa. A ta pozice nestátních vlastníků, jak jste tady z mých úst před chvíli slyšeli, je velice, velice slabá. Tak bychom byli rádi, kdyby ten nestátní sektor v této oblasti byl posílen. Děkuji. Já snad slovo na závěr v tom směru, že je to určitě majetek. Je to majetek, který nejde odstěhovat na rozdíl od nějakých fabrik prostě za levnější pracovní silou. A my to vnímáme tak, že to je prostě potenciální. Pokud ten vlastník bude racionálně přemýšlet, tak přichází nebo přijde do prostředí, kde fungují vazby nebo mohou fungovat prostě příležitosti. A existují tady struktury, které jsou připraveny v tom pomoct. Jak ve směru zpracování dříví, tak ve směru prostě toho rozběhu, poskytování zboží, materiálu a služeb. To je, myslím si, ohromná výhoda třeba proti těm 90. letům, kdy se všechno přetvářelo a kdy všechno rostlo na zelené louce. Takže tolik asi z mé strany jako pozitivu. Já jako člověk, který je zde zástupcem spolu s panem děkanem Mendelovy univerzity v Brně, si dovolím vyjádřit naději, že budoucí správci církevního lesního majetku budou u nás v budoucnu stejně dobrými profesory, jako tomu bylo v případě profesora Konšela a dalších, kteří naši fakultu zakládali a kteří v podstatě na církevních majetcích jako správci vyrostli. Tak, já děkuji pořadatelům za uspořádání tohoto semináře i všem předřečníkům za nabídku pomoci a spolupráce. Já v té oblasti jednání o církevních restitucích působím již hodně let a nemohu si nespomenout na jeden začátek semináře divadla Járy Cimrmana, kde začíná slovy také v tomto roce slavíme 100 let od narození génia. Já jsem vždycky říkal, i v tomto volebním období definitivně budou vyřešeny církevní restituce. Zbývá mi než doufat, že v tomto volebním období to říkám definitivně a naposled. Takže děkuji za pozornost.
Já děkuju všem vystupujícím, všem vám, že jste si našli čas. Bylo to první a pevně věřím nikoliv poslední seminář tohoto druhu. Podle mého názoru může pan kolega mít pravdu a můžeme se dočkat uzavření restitučního procesu v České republice. Cokoliv bych dodal, by rozmělnilo váhu slov, se kterými se tady s námi kolegové loučili. Snad jenom za Lesnickou a Dřevařskou fakultu jako vzdělávací a vědecko-výzkumnou instituci, že restituce též podporujeme, spatřujeme v nich jistou naději. Konec konců bez té naděje bychom nadále nemohli vychovávat lesní inženýry a lesní inženýrky, byť jejich uplatnění momentálně třeba v České republice není takové, jako bychom si přáli. Takže ještě jednou všem vám děkuji za pozornost a dnešní seminář končím. Shledanou.